Krásný, příjemný, dobrý večer, podvečer, vážení přátelé, něco málo po 7. hodině, velitelský čas 19.05 a my vysíláme živě nejvíce očekávaný stream tohoto měsíce, nebojím se říci, a vítám tady Pepu Skálu, ahoj. Hezký večer, či podvečer tobě a všem divákům. A vítám tady také pana profesora Staňka. Pane profesore, vítejte, krásný podvečer i vám. Krásný podvečer všem, kteří poslouchají. Díky. Tak, Pepo, předávám slovo. Děkuji. Pane profesore, vás poslouchají moc rádi lidi a ti, co to nestihnou v přímém přenosu, tak to dohánějí mnohonásobně ještě víc v následujících hodinách a dnech. Takže lámete rekordy. A z našich posledních relací měla tuším přes 330 tisíc zhlédnutí, což je na to, že to děláme takto velmi amatérsky a na koleně, myslím si, úctyhodný výsledek. Jak se cítíte? Vás trošku trápí, doktoři. Doufám, že to má průběh lepšímu. Jak se subjektivně cítíte? No, já se subjektivně cítím celkem dobře. Ty doktoři, to je to nejmenší nebezpečí nebo problém. Spíše mě šokuje ta míra hlouposti nebo neochoty informací, která se jeví v současné době. Tak máte vždycky nadosobní priority, to je skvělý. To bude vás bude udržovat v duševní i fyzické svěžiště ještě dlouhé desetky roku. My jsme se dohodli, pane profesore, těsně před pořadem, že si popovídáme mimo jiné o nedávném, tedy květnovém zasedání Davoského světového ekonomického fóra, které oproti dřívějším dějstvím téhož fora přineslo některé si pozorovné novinky. První byl nepochybně projev Henryho Kissingera, který krotil horké hlavy velice pozorovným způsobem. Jestli mohu poprosit napřed komentář k tomu, co říkal Henry Kissinger. No, já řeknu otevřeně, je to hlas rozumu. Konec konců Henry Kissinger je znám jako strateg, ale taky velice realistický politik. Konec konců víte, že příprava Nixonovy návštěvy v Číně i otázka vztahu s Čínou, to byla právě Kissingerova strategie. No a musím otevřeně říct, že prohlášení musíme zvažovat zájmy obou stran. Nemůžeme tlačit jenom jednu stranu, je projevem rozumu, i když musíme říct otevřeně, že spíše projevem ojedinělým, i když teď v současnosti se stále více samotná Evropa začíná polarizovat. Máme tady lidi, jako je prezident Macron nebo italský premiér, kteří uvažují o nutnosti neponižovat Rusko, hledat možnost dialogu s Ruskem a tak dále. A pak tady máme horké hlavy, hlavně Polsko, Pobaltí a některé další země, nejmenují, které jsou ochotní jít i do válečného konfliktu i se všemi důsledky. A tohle to je velice zvláštní situace, hlavně když to vemete ve vazbě na vyjádření nového náčelníka generálního štábu anglické armády, který klidně prohlásí, že musíme se opět připravit na boje na evropském kontinentu, předpokládáme možnou třetí světovou válku, zásadním způsobem posilnit anglickou armádu, její schopnost protiúderu a tak dále, což nepochybně můžete nazvat holubičím projevem, ale bohužel spíše to vypadá na toho válečného jestřába. No a v konečném důsledku pak tady máme ještě další skutečnost. Jedna věc je říci, že schválíme Ukrajině kandidátský status. Ale tak, jak všichni politici teď si najednou začínají uvědomovat, že to musí být proces velice dlouhý, svázaný na splnění mnoha podmínek. A rozhodně již východisková situace Ukrajiny je neporovnatelně těžší než kohokoliv jiného, když vezmete korupci, oligarchy, neprávní stát, nasazování speciálních zákonů a tak dále. Čili tohle to všechno vytváří vlastně reakci na vystoupení pana Kissingera a musím říct otevřeně, když je hodně vysokého věku, tak myslím si, že vidí podstatně dál než mnohem mladší kolegové, kteří mají ovšem své oči zahmleny válečnou retorikou a jako kdyby ztratili jakoukoliv soudnost. To bych s vámi souhlasil na 1000%. Henry Kissinger
se účastnil i věcí, které nejsou příliš sympatické, například gradace vietnamské války a tak dále, ale máte pravdu, že i měl několik velice realistických příspěvků do geopolitického dění. Já ale bych se rád posunul, pane profesore, k jinému překvapivému, pro někoho možná, zvratu v průběhu těch rokování na půdě Davoského světového ekonomického fóra. My jsme si tu několikrát s vámi povídali o obou knihách Klause Schwaba, které napsal s tím francouzským mladším kolegou, a konstatovali jsme, že tam některé věci jsou jako nedořečené a některé jakoby kašulírovaly skutečné cíle, jakoby záměrně lakovali na růžovo a tak dále. Ale poslední jednání Davoského fóra, řekl bych, změnilo tento moment a změnilo ho způsobem, který je docela drastický a zároveň možná přínosný, protože přestává, řekl bych, zatajovat, tutlat některé podstatné stránky toho, oč tomu takzvanému velkému resetu jde. Máte slovo. No, musím poprvé říct, že skutečně tentokrát bez jakékoliv servítky se přednesly některá vystoupení, nebudu jmenovat, ale je to například vystoupení, které se zabývalo tím, jestli chcete miliardu inteligentních lidí, nebo chcete 6 miliard hloupých otroků. Nebo další vystoupení, které říká o tom, že máme plán, že v letech 2019 až 2023 snížíme populaci o 50%. Tohleto se vždycky mluvilo spíše tak pod pokličkou, tak jenom v kuloárech, tak zaobaleně. Ale teď to odznělo na tom fóru naplno přímo před těmi účastníky a ti účastníci se postavili a udělali standing ovation. Samozřejmě první otázka zní, vůbec vědí ti lidi, čemu tleskají, jakým způsobem tleskají procesu depopulace, i když teď budou okamžitě vyřvávat lovci hoaxu a důvod tvrdí, že tak to nebylo myšleno. No ne, bohužel odznělo to tak, jak to říkám. Konec konců ty materiály byly publikovány. Pak je to druhá otázka, která z toho vyplývá. Jestliže teď se mluví takhle otevřeně o nutnosti redukce populace a tak dále, tak vzniká otázka, a kdo bude řídit tu redukci populace a které populace se to bude týkat? Bude to populace asijská, jihoamerická, arabská, evropská, americká nebo podobně? Třetí, skutečně musíme konstatovat, že někteří politici prohlašují, že jsou přímo Bohem vyvoleni, aby udělali jisté kroky a vyřešili neomezený růst lidské populace na planetě. Tohle to všechno je velice zvláštní, protože pak si musíte klást další otázku. Co vědí tyhle ty elity, jestliže změnili tu retoriku, a co nevědí ostatní? Vědí něco o přírodních katastrofách, které povedou k totální terraformaci povrchu planety? Nebo vědí něco o tom, jakým způsobem se bude vyvíjet vztah mezi lidskou společností a přírodním prostředím? Nebo co vlastně vědí, jestliže vyhlásili tuhletu tezi? Vždyť konec konců svým způsobem se to podobá vyjádřením, které pronesla jistá nemenovaná mladá dáma, kterou pak udělali jako ikonu zeleného šílenství. A najednou tahle ta dáma měla přístup k největším světovým politikům, fórum a tak dále. Teď se najednou o ní nemluví. No a vzniká zásadní otázka, poslední. Skutečně jsme v situaci, ve které je nutno přistoupit k redukci populace, jak se to říká, a dokonce někteří představitelé tam přednesli vystoupení typu redukce, která je možná díky pandemii, díky lokálním konfliktům, díky terraformaci povrchu planety a podobně. Ale my přece mluvíme o likvidaci miliard lidí, lidských bytostí. Jedinečný bytosti, každý z nich je osobitý, jedinečný. A vzniká samozřejmě diskuze na téma, i kdo dal oprávnění k takovýmhle vyjádřením a takovýmhle postupům. No a teď se podíváte na dvě zajímavé věci. První. Jeden nejmenovaný politik prohlásil, že budete nosit rouška, i když nebude pandemie, a budete je nosit od října do Velikonoc příštího roku. Co ví ten politik? Protože jestliže je to minister zdravotnictví, měl by mít k tomu zase sakramentsky přesné podklady.
Po druhé, znova se mluví o povinnosti čtvrté a páté dávky, i když, a teď to zacituji doslova, když jeden americký kongresmen položil doktoru Faucimu zásadní otázku, jestli došlo díky vakcinaci k výraznému snížení onemocnění a úmrtí dětí a jestli existují studie, které by dokázaly pozitivní vplyv vakcinace, tak odpověď doktora Fauciho byla velice stručná. Neexistují. A když se pak podíváte na prohlášení některých vlád, které již teď vědí, že na podzim budou dávat čtvrtý booster a příští rok na jaře pátý booster a podobně, až skončí pandemie, pak si položíte otázku, jaké je tam řetěz souvislosti. WHO prohlásí pandemii, pak se dovíte, že je připraven legislativní návrh, který díky Bohu a rozumu o některých vlád neprošel, aby získala WHO nadnárodní právomoci a mohla diktovat jednotlivým vládám kroky, které musí udělat v případě pandemie. A pak je tady ještě vyjádření nejmenovaných lidumilů, kteří prohlásí, že je nutné realizovat skutečně omezení populace na planetě Země. A přitom největší paradox spočívá v jiném. Když vemete, ano, na planetě dochází k růstu počtu příslušníků lidského rodu. Položíte si otázku, co způsobuje tenhle ten růst. Počet dětí? No zdaleka ne, protože i nejlidatnější státy jako Čína nebo Indie mají v současné době pouze přírůstek na jednu ženu ve výši jednoduché reprodukce. Znamená to, že někdo jiný a jiný faktor navyšuje populaci. A tím faktorem je neustále prodlužující se dožití většiny populace, takže ty staří lidé se dožívají 80, 90, 100 let. Ale i když se dožijí 100 let, v průběhu příštích 20, 30 let dojde k velmi výraznému poklesu populace, přesně jak to předpokládají některé jiné koncepce. A znamená to, že ty silné populační ročníky sice dožijí 80, 90, 100 let, ale pak stejně zemřou. A dojde k přirozené regulaci počtu lidí. Jediný civilizační okruh, který zůstává s vysokým počtem dětí, je arabský civilizační okruh. Ale tohleto všechno pak znamená další základní otázku. Co vlastně víme o přírodních terraformacích? Co vlastně víme o skutečných příčinách růstu populace na planetě? A po třetí, můžeme skutečně udržet dnešní společnost, jestliže tahle ta společnost je založena na masové spotřebě, ale převážná většina lidí musí mít příjem, aby byla ta masová spotřeba. Teď většina lidí postupně má obrovské problémy se zadlužením a vším ostatním. Najednou zjišťujeme, že skutečně 5-7% populace vlastní 90% bohatství, ostatní mají pouze půjčky a míra zadlužení již přesně podle Mezinárodního měnového fondu a Světové banky přesáhla kritické hranice. Znamená to, že spotřebu nemůžete udržet déle tím, že budete rozšiřovat dluhy a nemůžete ji udržet tím, že zachováte dnešní polarizaci společnosti, která se prohlubuje. Pak vám zůstává jediná otázka. Jak má vypadat společnost, která není založena na spotřebě? Masové hromadné spotřeby. No a pak máte odpověď velice prostou. Jestliže k tomuto dojde, pak pro vás nejsou důležité miliardy spotřebitelů, ale jiná architektura a spotřeby, nemateriální, digitální jiné, která bude potřebovat podstatně méně příslušníků spotřební třídy. A pak najednou ty všechny věci začnou do sebe zapadat jako puzzle. A máte před sebou zajímavý jev, který prohlásili i mnozí odborníci, a byl publikován ve Financial Times i v Economistu, a který se zabývá touhletou tezí. Jestliže většina populace je již předlužena a jestliže již není možné dosáhnout výrazného přerozdělení bohatství ve společnosti, pak nemůžeme udržet současný stav globální masové spotřeby, která kromě jiného zásadním způsobem zasahuje do přírodního prostředí, drancováním surovin a produkováním odpadu. A v konečném důsledku pak najednou někomu vychází, a tím končím, to, co se objevilo v 60. letech pod názvem první zprávy Římského klubu,
která zněla biologická časovaná bomba. Podstatou bylo tvrzení, že exponenciální nárůst příslušníků lidské populace povede ke katastrofální devastaci planety a bude v konečném důsledku provázen dalšími vnitřními a i vnějšími konflikty. Ale z tohoto hlediska je zajímavé, že postupně i ty názory Římského klubu se měnily, až vyústily do takzvaného udržitelného rozvoje. Ale znova si musíte položit otázku, co vlastně chceme udržet? Dnešní polarizovanou společnost bez odpovědnosti založenou na drancování přírodních zdrojů a nelogičnosti, protože všichni teď mluví o krizi potravinové, jako kdyby zapomněli na skutečnost, že teď se v každý rok v Evropské unii zničí 110-120 milionů tun potravin. Nedodají se na řešení potravinové krize, nedodají se na to, aby se stabilizovaly ceny potravin. Ty potraviny se zničí. A jakou tedy to má logiku, jestliže někdo vykřikuje, že nám hrozí hladomor, potravinová krize a podobně. No a tohle to jsou všechno nelogičnosti dnešní společnosti. A z tohoto hlediska, když se vrátím k tomu Davoskému fóru, tak můžu konstatovat jedno. Je zajímavé, že jako kdyby autoři, kteří přednášeli své příspěvky, nejenom znali tyhle ty věci, ale pokusili se v duchu velkého resetu to řešit. Ovšem to je představa těchhletěch lidí. Ale představa jiných lidí je jiná o řešení těchhletěch problémů. A tím vzniká zásadní konflikt mezi tím, co přednášejí tzv. Lídři světa na Davoském fóru a co říkají jiní lídři, například na Petrohradském investičním fóru a všech důsledcích, které z toho vyplývají. K tomu se, pane profesore, vrátíme za chvíli, když dovolíte. Já bych přesto ještě, než tam přeskočíme, rád znal váš názor na následující. Ano, zprávy Římského klubu počínaje přelomem 60. 70. let, konstatovali nebo alarmovali proti tomu, o čem jste hovořil. A spíše to bylo ale pojato tak, pokud si pamatuju, že tady jsou jakési objektivní trendy, které mohou vést k ohrožení přežití takové masy lidstva a tak dále a tak dále. Nebyl tam ten aktivistický prvek. To, co lze vystopovat z vystoupení některých řečníků na Davoském fóru a mezi řádky už i z Klause Schwaba a toho francouzského kolegy, jiných autorů, jakoby směřovalo k aktivismu v tomto směru, jakoby směřovalo k tomu, že je třeba opravdu nějak aktivně snižovat počet světové populace, což je podle mého soudu úplně nová kvalita a kvalita tedy velmi, velmi teda alarmující. Mohu poprosit o váš náhled na to? Podívejte, je to stejné jako aktivismus v oblasti zelené strategie. Všichni horovali pro zelenou strategii, omezení emisí a tak dále. Přišel problém. Co se stalo? Všechny státy začaly unizono aktivovat tepelné elektrárny, uhelné elektrárny, jaderné elektrárny a tak dále. Najednou zmizel problém CO2 v atmosféře, zmizel problém globálního oteplování, zmizel problém devastace oceánu. Ne, nezmizel, ale najednou o něm nikdo nemluví. Předtím mluvila nejmenovaná mladá slečna, měla obrovský prostor, mluvila o budoucnosti planety, o potřebě zásadních, drastických zelených opatření, aktivistický přístup, jak vyšitej. Najednou o něj není vůbec nic slyšet. To znamená, změnila se rizika, která souvisí s globálním oteplováním. A nebo tam je jedna zajímavá věc. Ano, tenhle ten aktivistický přístup institucí, které nikdo nevolil, které si osobují právo mluvit za miliony lidí, kteří vykřikují, že jsou oprávněni mluvit za všechny, tak na druhé straně máte množství studií, které přibývá a které říká, že ty klíčové problémové trendy jsou ve skutečnosti podstatně složitější. Vemte jenom náhled na globální oteplování. Těch 3000 vědců, kteří pracují v klimatickém panelu, všechna úcta, ale těch dalších 12 000 klimatologů, kteří mají odlišný názor, ale nemají prostor v médiích, jmenují pouze pana profesora Lomborga, ty najednou ukazují, že je to podstatně složitější.
že je to systém provázaných procesů, které se vzájemně ovlivňují, kumulují, potlačují a které způsobují globální změny na planetě. A teď máte před sebou nádhernou ukázku. Vemete prognózu teď institucí, které se zabývají klimatem na tohto ročné léto. Co se tam konstatuje? Obrovský nárůst teploty, ale kombinovaný s suchem. Sucho a teplota vytvářejí to, co bylo minulý rok v létě v Kanadě. Lidé mají pocit, že dýchají rozstavený kov, nemůžou dýchat, jsou tam tisíce úmrtí a tak dále. Proč se o tomhle tom nemluví jako rizikovém fenoménu? Vždyť to není jenom fenomén minulého léta nebo tohoto léta. To se podle všech prognóz ukazuje jako klíčový opakující se fenomén. Stejně tak máte změnu cirkumpolárních systémů a taktéž tryskového proudění. Opět se o tom nemluví jenom sem tam v odborných studiích. A pak se konstatuje taky obrovský nárůst poznatků v oblasti působení kosmu na planetu. A znamená to tedy, že to, co se vzalo jako aktivistické, jednoduché řešení jednoho problému, je ve skutečnosti komplex problému a vyžaduje komplexní řešení, včetně změny struktury společnosti. Ale o té změně struktury společnosti se moc nechce mluvit, protože říkáme, že ji chceme zachovat, že ji chceme udržet. A co chcete udržet? To plýtvání zdrojí, energií vším ostatním? Nebo chcete skutečně nalézt novou rovnováhu mezi společností a přírodou? A to, že chceme najít novou rovnováhu, to nesouvisí se zeleným plánem Evropské unie. To souvisí se změnou charakteru společnosti, ale tu jsme u té klíčové otázky, o které nemluvil ani Davos. To je právě otázka civilizačních modelů, které existují na této planetě a které možná vedou i tuhletu společnost do zániku, ale můžou být nahrazeny novými civilizačními modely. Ne depopulací, ale základním cílem jiné společnosti. No a teď si položte takovou drobnou cynickou otázku, kterou bych si já položil, kdybych vystoupil na Davoském fóru. Ta otázka prostě zní, proč tady jsme? Co je smyslem našeho života a bytí? A teď se zeptám, máte odpověď na tuhle tu velice prostou, jednoduchou otázku? Protože od odpovědi na tuhle tu otázku vyplývá cíl, charakter, struktura společnosti, její fungování, nalezení vztahu k přírodě a tak dále. Máte svatou pravdu, pane profesore. Já ještě než přijdeme k těm civilizačním modelům, dovolte mi být lehce dotěrný. Když se řekne depopulace, tak to zní natolik drasticky, že řada lidí si zacpe uši, zavře oči a odmítá se tím vůbec zabývat v domnění, že přeci něco takového jako cíl není možné v 21. století. A zároveň člověk čte někdy náměty a komentáře, které jsou opravdu tak trošku zjednodušené a poměrně snadno bychom mohli skočit, jak říkají, na nějaký špek. Kde je podle vás hranice mezi bujarou fantazií a skutečným scénářem těch, kdo tohoto pojmu používají a nyní zdá se, že přestávají skrývat i ten rozhodující fakt, že to je cíl, že to není jenom nějaký objektivní proces podle nich, ale že to je zřejmě jejich cíl. Vemte si zajímavou úvahu. Když byl zakládán Neuralink Elona Muska, tak zakládající listině bylo napsáno, že cílem výzkumu je vytvořit systém, ve kterém budou mít lidé pouze správné myšlenky a jejich neurální struktura bude fungovat v správných parametrech. Samozřejmě vznikne otázka, kdo určí ty správné myšlenky a kdo určí ty správné parametry. Pak se celý projekt rozběhl a najednou začalo takové hluboké ticho. Pak se objevily další diskuze o tom, že jsme schopni formovat lidské myšlení a tak dále a tak dále. Ale ve skutečnosti se dostáváme k odpovědi na vaši základní otázku. Jaká je vlastně pravda v téhleté oblasti? A ta pravda zní prostě a jednoduše. My nevíme, jak funguje vědomí. Můžu ovlivnit vaše základní pudy, zlost, hněv, strach, hlad a podobně. Ale ne architektura.
faktoru vašeho vědomí, vašeho myšlení. To je hlavní problém, který se týká i umělé inteligence. Druhý problém, když se kdysi mluvilo o tom, že té populace je příliš a mluvilo se o likvidaci 2 miliard, 3 miliard lidí a podobně, tak se stále vyústěvalo do situace, ve které potřebujeme armády dělníků a sloužících. Dnes je ale nepotřebujete, protože máte roboty, chatboty, koty a tak dále, kteří vám můžou splnit vaše přání. Máte digitální technologie a svět, máte dokonalé 3D tisky a tak dále, ale vzniká pak otázka. Jestliže nebudete mít spotřebu, nebudete mít společnost založenou na spotřebě, pak nepotřebujete peníze, pak ale nepotřebujete produkční systémy, pak ale musíte si položit tu základní otázku, co vlastně je vůbec cílem společnosti. Moc, ovládání nebo cokoliv. No a z tohoto hlediska je to okamžitě průnik do teorie kontrolované společnosti. Není to jenom Orwell a jeho 1984, teď máte podstatně dokonalejší technologie kontroly společnosti a vzniká z novej pohled, například čínskej, kontrola společnosti pomocí sociálního kreditu, druhej kontrola společnosti pomocí dluhu, třetí pomocí digitálních technologií a podobně. Ale prosím vás, vždy musí zaznít základní otázka. K čemu je vám kontrolovaná společnost? Protože ty technologie kontrolované společnosti jsou pouze nástrojem, technickým řešením. Ale k čemu chcete tu společnost kontrolovat? Proč chcete kontrolovat myšlení každého člena této společnosti? Jeho se bojíte, tak musíte kontrolovat každého člena této společnosti. Máme k základní fundamentální otázce. Jestliže cílem společnosti má být rozšiřování poznání a pochopení světa kolem ní, pak to znamená, že potřebujete schopnosti poznávat všech lidí. Jestliže ale cílem není poznání, ale spíše uzavření sami do sebe, pak potřebujete kontrolu nad každým členem společnosti a nejlépe je, když těch členů je méně, pak ta kontrola je prostší. A z tohoto hlediska skutečně máte před sebou několik alternativních scénářů, a tam bych vřele doporučil posluchačům několik zajímavých filmů, které vznikly v poslední době. Od Her hladu přes Divergenci, Alianci, Rezistenci, přes Systém Equilibria, až po některé další, jako je Příchozí a podobně. Jako kdyby někdo testoval reakci veřejnosti na různé obrazy budoucnosti, protože všimněte si, zvláštností těchto sci-fi filmů je vždy skutečnost, že se zabývají časem 50, 70 nebo 100 let od dnešní doby. A všechny vycházejí z toho, že dojde ke globálnímu nukleárnímu holokaustu a po něm se ta společnost změní. A výsledek je zajímavý, protože všechny společnosti se zabývají za A kontrolou členů společnosti, za B ukazují neudržitelnost tohoto systému. Za C, hlavní hrdinkou, která spustí lavinu efektů, jsou většinou mladé ženy. A poslední závěr, i příslušníci kontrolní skupiny, to je film Equilibrium, ukazují, že se rozhodli vzepřít tomuto systému. No a to je zajímavý poznatek, protože jestliže se elity bojí většiny lidí, pak chtějí kontrolovanou společnost. Pak ale chtějí nejenom technologie kontrolované společnosti, ale chtějí depopulaci, protože menší skupině se lépe vládne a lépe kontroluje. No a pak je tady poslední poznámka. Jestliže tohleto všechno je zároveň vázáno na zásadní terraformaci přírodních podmínek a jako kdyby někdo z těch elit věděl, že stojíme na prahu zásadních přírodních katastrof, vzpomeňte si na tu mezinárodní studii o tom, že v průběhu příštích 10 let se změní 20% povrchu planety na nevhodné pro život, pak to všechno najednou dává smysl a logiku. I když ta logika je strašně nelidská, nehumánní, ale když se ptáte na architekturu souvislostí, pak to všechno je takhle propojeno. Víte, co mě na tom děsí už na první pohled, pane profesore? Vy i já pamatujeme futurologické beletrie z 60., 70., dokonce i 50. roků,
od Stanislava Lema až po americké autory. Jo, mraky Magellanovi, astronauti a tak dále. To všechno přeci byly příběhy zvěstující velký optimismus. To bylo o tom, že ta společnost bude podstatně spravedlivější, vyspělejší, bohatší, bude řešit problémy této fázi svého vývoje. Když to dneska, jak to tady velice plasticky shrnujete, to jsou v podstatě horory, které počítají s tím, že lidstvo se napřed navzájem pomlátí jadernými údery a pak kdo si přežije a bude na těch troskách, co si jako zakládat, což je teda děsivá perspektiva. Ale já se obrátím, když dovolíte, a vás tedy se pokusím obrátit těm civilizačním modelům a jejich, jak bych, rozdílům. U nás třeba, předpokládám, že i na Slovensku, politici soutěží ve sklapovačkách, jak je třeba patřit ještě víc, jak si takzvaně na západ, protože kdybychom jakkoliv uhnuli od tohoto, této orientace, tak se svět zboří a budeme, já nevím, čím trpět. Na druhé straně takový Sergej Lavrov opakovaně říká, že si není vůbec jist, zda ho ještě budou, nebo ne jeho osobně, ale Rusko bude vůbec zajímat, co ještě jako západ podniká nebo má v plánu. A zda vůbec, že neví, zda vůbec bude Rusko stát o to, aby usiloval o obnovu někdejších vzájemných vztahů se západními mocnostmi a dalšími státy. A to je jenom taková, řekl bych, podle mého soudu povrchní ilustrace toho, nebo ne povrchní v negativním slova smyslu, ale ilustrace toho na samotném povrchu, jak se ten svět začíná konfigurovat nově skutečně do jakýchsi docela odlišných civilizačních modelů. My jsme v té euroamerické zóně, s velkou pravděpodobností nějaká železná opona je naplánována, aby byla spuštěna východně od nás, a ta euroazijská zóna, která bude východním směrem, se začíná formovat úplně jinak. Vy se tím zabýváte dlouhodobě, já na to mám také svůj názor, ale dneska jste hostem vy. V čem spatřujete hlavní rozdíly mezi oběma civilizačními modely? Já bych to uvedl na příkladu. Před dvěma dny poskytl minister Lavrov interview novináři z BBC. Je to zajímavý rozhovor a vřele ho proč tohleto je opět aktivistický přístup, který prohlásí minimální problém za centrum všeho dění zabývat. Ale máte taky skutečně další civilizační modely, které v konečném důsledku ukazují odlišné myšlení.
A já vám položím jednu drobnou otázku. Není náhodou diverzita civilizačních modelů opět nějakým důkazem diverzity, tak jak funguje diverzita v univerzu? Že je to různorodost a zároveň pevnost systému, protože ta lidská společnost může být založena na různých principech. Haló? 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 Slyšíme, Petře, ty tam nějak chceš slyšet. Ach, tak, tak. Čet, ale... No, podstatou celého vývoje, podstatou celého vývoje je skutečnost, že pravděpodobně není náhodilé, že máme různé civilizační modely. A ty různé civilizační modely znamenají odlišné myšlení, odlišné cíle společnosti, odlišný přístup k odpovědnosti. Tak, jak je odpovědnost klasického modelu kolektivní, tak neodpovědnost a egoismus, individuality je typický pro euroamerický model. Ale pozor, ještě před 3 lety Eurostat publikoval pravidelně pohledy, co jsou priority Evropanů a Američanů. A tam jim pravidelně opakovaně vycházelo, že u Evropanů je to kvalita života a u Američanů je to hromadění bohatství. To znamená, ani ten euroamerický model není stejný. A ty snahy teď vtisknout do jediného prokrustova lože i ten evropský civilizační model s jejich názorem na kvalitu života a tak dále je opět pokusem vytvořit jediný americký model. A nejlépe to vidíte na tom, když bude anglosaský model prohlášovat, že celý svět je proti Rusku, a pak se podíváte na statistiky, které publikoval ekonomist a zjistíte, že v podstatě pouze 24% populace je v pozici, kdy osuzuje Rusko a další desítky a stovky krajin mají kompletně jiný názor, nepodporují sankce, nepodporují americké pohled na tohleto dění. A máte otázku, takže vlastně, jaký je ten euroamerický model? Je založen na demokracii, právním státu, respektování lidských základních práv a povinností a tak dále? Vždyť se podívejte na společnost kolem sebe a podívejte se taky na objektivní analýzy americké společnosti, jestli ji samotní autoři považují za demokratickou. Vůbec ne. A já se ptám, kdo vyvolil právo Američanů, aby diktovali celému světu, že jedině jejich civilizační model a jejich přístup je správný. Vždyť konec konců aj ten jejich model přešel zásadní transformací. Ještě před 40 lety jste měli průchodnost mezi sociálními vrstvami v americkém modelu velice velkou. Skutečně jste mohl se stát z čističe bot milionářem. Dnes taková prostupnost již neexistuje. Když se narodíte v chudině, skončíte taky v chudině. A celý americký sen se rozplynul. Právě proto měl Trump tak obrovský úspěch, protože chtěl vrátit ten americký sen. Samozřejmě tohleto se nehodilo dnešní administrativě, tak proto to skončilo, jak to skončilo. Ale v konečném důsledku základem společnosti musí být odpovědnost za své činy, musí být odpovědnost jednotlivce i společnosti, musí být schopnost konstatovat pravdivý pohled na realitu kolem nás a z té pravdivé reality vyvodit další opatření pro rozvoj společnosti. A po třetí, základem musí být poznání, ale ne proto, abyste vítězil v komerční souboji a podobně, ale proto, abyste posouval hranice možností pro všechny. No a tu máte právě odpověď, že i v těch euroamerických modelech vznikají nové trendy. A to je ten japonský model, o kterém jsem mluvil, německý model, informační model humánní společnosti americké, i ten model profesora Láslova a další. A podstata těch modelů je totiž velice zajímavá. Podstatou je dosáhnout stav, ve kterém společnosti záleží na každém jednotlivci. A ten dostává možnost vlastního rozvoje. A tohleto nepochopení tohoto směřování i toho euroamerického modelu je právě nepochopitelné ve vazbě na zhloupnutí většiny elit a politických elit osobitně, které se tváří, jako kdyby tyhle ty snahy i v samotné Americe nebo Evropské unii neexistovaly, a kdy hlavním problémem, hlavně v Evropě, je problém LGBT a problém transgenderismu.
A to je práve ďalší fakt, na ktorý treba upozorniť. Existuje veľmi zajímavá studie, ktorá sa zabývala, proč padla Byzantská ríše. Oficiálny název, protože je Seldžučská turecká ríše porazila nejenom Manzikertu, ale i dalších a konec konců dobila Cařihrad. Ve skutečnosti ty analýzy ukazují něco jiného. Ta říše padla proto, že většina lidí vzhledem na morální úpadek, absenci etických struktur, korupci a rozvrat společnosti ztratila vůli žít. A nepřipomíná vám to v mnohém současný pohled na některé části téhleté planety? Nepochybně, pane profesore. Ona ta otázka má ale ještě jeden velice významný rozměr. A sice jaký je reálný rozvojový potenciál těch civilizačních, rozdílných civilizačních modelů. Nechám teď stranou ten arabský a já nevím, japonský a tak dále, ale když se soustředíme na ty dva modely, které na jejich rozhraní někde Česká a Slovenská republika se nacházejí, to znamená ten euroamerický a ten, řekněme, euroazijský. Já nabývám stále skeptičtějšího názoru na rozvojový potenciál toho modelu, ve kterém žijeme teď. Z druhé strany čtu celou řadu studií a jiných argumentačních zdrojů o tom, že rozvoj východně od nás, Číně a nejenom tam v dalších zemích, přeci jen generuje reálné hodnoty a posouvá reálné parametry prostě života dopředu a není tedy založen na burzovním filmu a zločinu bílý límečku, jako jistě i tam existuje, ale není zdaleka tak dominantní jako u nás. Jak to vidíte vy? Řeknu takhle. Za posledních, teď jsem viděl analýzu, kterou dělal ekonomist. Za posledních 30 let finanční sektor na planetě vzrostl 4x. Reálná ekonomika vzrostla 1x. Já se ptám, co je pak a co vytváří ten další obrovský růst finančního sektoru? Další paradox. Ukazuje se, že movití Američané přišli o 38 bilionů dolarů majetku v posledních 2 letech. Položíte si otázku, jak je to možné? Odpověď je prostá. Protože došlo k přehodnocení hodnoty akcí, které tahle ta movitá vrstva společnosti vlastní. Máte opět ukázku, ty 4 internetové giganty, kterých trhová kapitalizace přesahuje 5 bilionů dolarů. Stačí jeden malý otřes a najednou z toho máte 3 biliony dolarů. Jaká je tedy vlastně reálná hodnota majetku, akcí a všeho kolem nás? Není i ten řebříček miliardář ve skutečnosti jenom fikcí, protože kdyby se změnilo hodnocení těchto subjektů ratingovými agenturami, tak můžete se pohybovat ve ztrátách v desítkách procent majetku. A z toho vyplývá další zásadní věc. Jestliže tohleto takzvané bohatství kolem nás je pouze virtuální, je produktem těch ratingových agentur, a to nebudu mluvit o tom, co se událo při ekonomické krizi v 96., kdy nejmenované ratingové agentury doporučovaly investice mohutné do Jižní Koreji, Indonésie a podobně, a pak za týden na to došlo k kompletnímu ekonomickému kolapsu. Ale tu se dostáváme k jedné zásadní věci. Víme skutečně pravdivě a mluvíme pravdivě o podstatě ekonomiky třeba toho asijského modelu? Umíte si představit, jakou roli sehrává 11 státních investičních fondů Čínské lidové republiky, který trhová kapitalizace je nyní 8 bilionů dolarů v podpoře rozvoje společnosti, ekonomiky a tak dále? Umíme si představit, že současné čínské vedení plánuje na další dekádu ne expanzi exportu Čínské republiky, ale podstatné zvýšení sociální úrovně převážné většiny populace s otupením hrotu sociální pyramidy ve společnosti. Kdyby to prohlásili v Evropě nebo v Americe, tak by prohlásili, že to je komunistická strategie, revoluce a tak dále. Ale to čínské vedení si to uvědomilo a jde touhletou cestou. Ale jakou cestou jdou v Evropě? Pauperizace většiny populace? Zadlužení, které přesáhlo všechny myslitelné normy?
prohlášení, že důchodci by měli zemřít po vzniku nároku na důchod a nezatěžovat veřejné finance. Konstatování, že 30% anglických domácností si musí zvolit buď nakoupí jídlo nebo zaplatí energie. A tohle to chcete chápat jako pozitivní výsledek potenciálních možností růstu evropského modelu? A nebo si skutečně nikdo neuvědomuje tu propojenost, ne inflace, ale propojenost mezi tím, jak se zvyšují zbrojní výdavky, jak plýtváme obrovskými zdroji na něco, co nám nic nepřinese, které nepovede k vyšší kvalitě života a tak dále. No a v konečném důsledku skutečně si musíme položit otázku, umí někdo předvídat, co udělá zelená strategie Evropské unie do roku 2030 a 2050 se životní úrovní? Ne ty velkohubá prohlášení paní Van Leyenové, že to musíme dát jako oběť pro zozelenění ekonomiky. Ne. Skutečné dopadové studie za jednotlivé členské státy Evropské unie se všemi sociálními a ekonomickými důsledky téhleté transformace. Ale přitom máte jinou zajímavou věc. Rozhodně vzbudilo ve veřejnosti velký ohlas tvrzení o přípravě legislativy Evropského parlamentu o tom, že Evropská unie bude zvažovat povolování soukromých aut. Možná jste si toho všiml. To znamená, když usoudí vláda nebo Evropský parlament, že ty osobní auta jsou zbytečná pro ty lidi a tak dále. Všichni se začali rozčilovat, že to je zásah do lidských práv. Ve skutečnosti vás nenapadlo, že to je součást té strategie, o které jsem mluvil minule, která se nazývá v další fáze elektromobility a autonomních vozidel v podmínkách Evropské unie. Proč byste vlastnil auto, když si zavoláte aplikací autonomní vozidlo, které vás odvede? A protože se lidé nebudou chtít vzdát svých vlastních aut, no tak vymyslíte legislativu, která je k tomu dobrovolně a s radostným zručením přivede. Čili i tam máte velmi zajímavé koncepce, které se rýsují v dalším vývoji. Ale co je třeba dlužno říct? Skutečně si někdo myslí, že ta koncepce OSN, že do roku 2035 75 až 80% populace bude žít ve velkých megapolis a velkých obrovských celcích. Opravdu si myslíte, že tohle to bude řešení příští civilizace? A to řešení, které navrhuje OSN, sedí s tou depopulací? Proč pak budete chtít soustředit tu zvyšnou část populace v megapolis, jestliže někdo uskuteční depopulační program? Čili tu je krásně vidět nelogičnost a nepropojenost všech těch takzvaných koncepcí, které jsou prohlašovány na Davoském fóru, které jsou prohlašovány například na dalších takovýchhle setkáních Bilderbergu a podobně. Protože když si položíte nimi prezentované koncepce vedle sebe, včetně koncepcí, které prezentovala Evropská unie, nebo Američané, nebo další, tak najednou zjišťujete absolutní rozpor. A teď si položíte tu otázku, jak je možné, nevědí autoři jednotlivých koncepcí navzájem o sobě? Jak je možné, že připustí, aby ty koncepce byly totálně kontradiktorní? A v konečném důsledku musíte si položit poslední základní otázku. Je skutečně euroamerický celek, i když tomu připočítáte Kanadu, Austrálii, Nový Zéland a Japonsko, je skutečně celým světem, nebo je to pouze malá část, 30% z celé planety a obrovské kontinenty, jako je Afrika, jako je Asie, jako je Jižní Amerika, ty neexistují? A najednou jste v úplně jiné rovině. A to je to, co já považuji za klíčové. Začít si říkat pravdivost světa kolem nás, různorodost světa kolem nás, propojenost světa kolem nás a odlišnou dynamiku změna možností v jednotlivých částech světa. A když tohle to uděláte, pak najednou zjišťujete, jak jsou propojeny ty civilizační modely zdánlivě odlišné.
ale zároveň ty odlišné modely vytvářejí různorodost, tu požadovanou diverzitu, která je jedním z klíčových zákonů univerza a která umožňuje udržovat dynamickou rovnováhu i řešit zásadní problémy. Ale tohle to je pak složitá otázka komplexního chápání světa kolem nás. Pane profesore, dneska je první letní den, to znamená, že první zimní den bude už za pouhých 6 měsíců a nad zeměmi, jako je Česká Slovenská republika, zdaleka nejen, se vznáší mimořádně závažné, řekl bych, bezprecedentní riziko zimního chladu, který může v milionech bytů hazardovat i s lidským zdravím a životy. Jak vy vidíte perspektivu řešení té přetahované kolem energetických zdrojů, která nyní probíhá, prostě, která je některými kruhy podle mého soudu z velké části prohaně spojována výlučně s ukrajinským konfliktem a ve skutečnosti tu byla už dřív a teď graduje a může ohrozit především země, jako je Slovensko či Česká republika. Jak vy vidíte možné perspektivy vývoje v této světě? První věc. Je zřejmě čirá náhoda, že norský Statoil prohlásil, že musí rekonstruovat plynovodní sítě i čerpací systémy. Pak je nepochybně obrovská náhoda, že největší podnik na skvapalňování plynu ve Spojených státech utrpěl technologickou havárii, jejíž následky budou odstraňovány do konce roku. Ten podnik produkuje 20% LNG pro export. Pak je zřejmě pouze čirá náhoda, že některé vlády se rozhodly použít legislativních kroků, připomínám nezákonných, a rozhodly se sestátnit zásobníky plynu. Jistě víte, že největší zásobníky plynu v západní Evropě je vlastní Gazprom. Německá vláda se rozhodla největší zásobník plynu sestátnit a prohlásila zároveň legislativu, která je evropská, jestliže nebudou zásobníky plynu naplněny do 1. listopadu na úroveň 90%, budou zestátněny. No, zestátněny budou především zásobníky vlastněné Gazpromem. Pravděpodobně považujeme Rusy za hloupé, aby naplnili zásobníky na 91% a pak je nechali zestátnit, že? No a pak máte tady další věci, jako Katar prohlásí, že jeho těžební kapacity jsou na maximu, nemůže těžit více. Pak prohlásí Izrael, že by dodával i plyn do Evropy, ale bude potřebovat vybudovat technická zařízení, které to potrvá 2 až 3 roky. Pak tady prohlásí další, že budeme dodávat kapalný plyn, dokonce budeme ho dodávat po Dunaji až na Slovensko a ten kapalný plyn bude muset vypsojit terminály, které budou znova vracet plynné skupenství. Jenom trošku máme takový problém, že než se ty terminály postaví, uplynou 2-3 léta. No a pak tady máme poslední problém. Všechny země se plynofikovaly, protože doufali, že plyn bude přirozenou náhradou uhlí a jiných zdrojů energie. No a teď především střední Evropa se dokonale plynofikovala a najednou zjišťuje, že budou problémy s plynem. No a že ty problémy budou, tak je klasická ukázka německá vláda, která připravuje legislativu o použití regulačních mechanismů, přeloženo do lidské řeši, odstavování některých druhů spotřebitelů od dodávek plynu nebo elektrické energie. Ono to tak vypadá nenápadně, že budeme regulovat, ale ve skutečnosti jsou to odstávky. No a když tomu připočtete skutečnost, že proč by Rusové ten plyn prodávali ve střední Evropě nebo v západní Evropě, když můžou získat o mnoho lepší podmínky na asijských trzích od uhlí, plynu, elektřiny a tak dále, pak teze, že zničíme Rusko tím, že nebudeme odebírat ruský plyn, je chybná geopoliticky, chybná ekonomicky, vyvolá obrovské otřesy ve vnitřní struktuře ekonomie Evropské unie. Kromě jedné drobné poznámky, již v současnosti vydělal ruský energetický sektor o třetinu více než v minulém roce, když jsou sankce. Takže jste ho vůbec finančně nepoškodil a v konečném důsledku utrpíte obrovské ekonomické a společenské ztráty. My si totiž neuvědomujeme ještě jednu drobnou věc.
Jo, když máte rodinný dům, tak můžete postavit vedle domu komín, koupíte si nějaké ty petry a zatopíte si nějakým topivem, dřevem nebo uhlím. Jak budete řešit vytápění domů v těch obrovských sídlištích? Skutečně každý si probourá panel a vystrčí von rouru a bude si tam řát ruce u těch kamínek? Nebo budete používat doporučení, které dal nemenovaný ministr, který pravil, no tak budete sedět v dvou svetrech, budete mít rukavice a budete si dýchat na ruce. A tohle to svědčí totiž o jedné zásadní věci. Oni ve skutečnosti nechtějí řešit tyhle ty zásadní společenské problémy. Doufají, že se vyřeší nějakým jiným způsobem. Ovšem ve skutečnosti si zadělávají na něco, co bych já nazval příští vlnu obrovských otřesů, a konec konců teď jste to viděl v Bruselu, tu obrovskou demonstraci desítek tisíc lidí, kteří demonstrují proti zdražování cen energií, potravin a tak dále. A skutečně někdo je tak hloupý, že chce vyvolat v Evropě sérii sociálních bouří, které se přeženou přes jednotlivé země. No a když vezmete Českou a Slovenskou republiku, jistě znáte materiál České a Slovenské národní banky, ve kterém se konstatuje, že přibližně 30% českých domácností nezvládne zdražování a dostane se podobně jako britské domácnosti do alternativy, no buď si zaplatíte plyn a topení, nebo si zaplatíte potraviny. A všichni o tom mluví, jako kdyby se nic nedělo. Nebo opravdu čekají ve své hlouposti, až začnou ty sociální bouře a statisíce lidí se budou zúřivě dobývat svých práv na základní život? A nebo si opravdu někdo myslí, že pak stačí nasadit vojáky na to, aby rozehnali tyhle ty demonstranty? A skutečně, jako nechci být nějaký zlej prorok, ale tohleto všechno se velice rychle blíží. Já vím, že teď všichni lidi mají, alebo většin lidí má oči na vrch hlavy z toho, kam půjdou na dovolenou, jestli to bude Turecko, nebo Chorvatsko, nebo Řecko a podobně. Ale ty dva měsíce léta velice rychle uplynou. Pak přijde podzim. A jestliže nebudete mít čím topit, protože nebude ani elektřina, ani plyn, tak jsem zvědav, jak se ty politické elity budou tvářit. Nebo si opravdu myslí, že problém topení vyřešíte tím, že si dáte na ústa rouško a budete dýchat vlastní teplo zpátky do vlastního organismu. A tohleto všechno mě přesvědčuje o jednom. V nejzložitějších situacích máme nejhloupější elity. A to je nesmírně nebezpečná kombinace. A bohužel zatím ty kroky těch vlád ukazují, že si vůbec nechtějí připustit tenhle ten krizový scénář. Já být na místě premiéru nebo ministru hospodářství, šílím strachy a nespím, protože vím, že mám příliš málo času na to, aby vymyslel technická a obchodní řešení, která zabezpečí alespoň základní fungování společnosti. No a na Slovensku to máte prosté. Jestliže nebude plyn, Duslo Šala zastaví výrobu, nebudou vyrábět umělá hnojiva, nebudou vyrábět blue nebude se moc dávat a míchat do paliva po kamiony, kamiony nebudou moc jezdit, když nebudou jezdit kamiony, sesype se vám celý systém just in time, sesype se vám zásobování a začne řetězení. Vtip je totiž v tom, jako kdyby si ty elity neuvědomovali, že všechny ty procesy jsou propojeny. Nemůžete jeden proces oddělit a tvářit se, že nebude mít vliv na ostatní. Půjde o řetězovou reakci, která v konečném důsledku může ukázat nefunkčnost státu. A jestliže stát nedostojí svým povinnostem vůči svým občanům, tak asi víte, co se bude dít dál. No já skoro nabývám, pane profesore, narůstajícího dojmu, že ta nechuť těch globálních oligarchií, těch nadnárodních struktur vůči jakékoliv překážce ze strany státní moci, tedy snaha změnit státní moc ve vysloveného ministranta vlastních cílů a řekl bych sílu, která má jakýkoliv odpor proti vrtochům globálních vertikál, korporátních zlumit a naopak potlačovat a tak dále,
Tak si říkám, jestli nemá pokračování v tom, že jsou do čela státu, jako jsou ty naše dva nominováni lidé, které jste charakterizoval velice přesně. Oni postrádají jakoukoliv potenci, jakoukoliv schopnost, cokoliv uspokojivě řešit. Takže zdá se mi, že to jsou ideální kandidáti prostě na další fázi toho, po čem ty globální korporátní vertikály touží už dlouhé roky, ani to neskrývají. Já koukám na hodinky, je 8 hodin pryč. Pane profesore, nemohu být takový sobec, že bych si vás tady držel pro rozhovor jenom se mnou. Poděkuji velice upřímně za první část našeho dnešního setkání. Péťa, budeš vás uvede do přímého kontaktu s našimi dychtivými diváky a já se nyní odpojím, abych nerušil, ale budu to sledovat, jako vždycky, a na konci celé relace se znovu přihlásím o slovo a uzavřeme to. Děkuji moc. Děkuji velice. Díky vám, pánové, díky, Pepo. A teď, vážení přátelé, jdeme na otázky z chatu a taky otázky, které přišly. Co nám to přišlo? Mailem. A teď... Můžu zatím odpovědět na tu otázku budoucnosti BRICSu? Budoucnost BRICSu? Ano. Ano, to psal Karl Barreto, který pozdravuje z Brazílie. Tak prosím, pane profesore. Jednoznačně je třeba konstatovat, že seskupení BRICS se nerozsypalo, naopak posílilo svou ekonomickou pozici, i když byly prognózy vzhledem na různorodost členských zemí, že se to musí rozsypat a nemají nic společné a podobně. Naopak, další země hodlají chtějí vstoupit do tohoto seskupení BRICS, jako například Pakistán, Malajzie, Argentina, Brazílie a podobně. Ukazuje se, že vlastně tohleto nové seskupení může být novým významným pólem světové ekonomiky, podstatně převyšujícím Evropskou unii i samotné Spojené státy. A konec konců výstavba nových energetických systémů v Asii přes Afganistán, Pakistán do Indie a tak dále má být právě financována z speciální mezinárodní banky vytvořené skupinou BRICS, která bude financovat tyhle ty energetické projekty, protože ty umožní zásadním způsobem oživit východní část asijského kontinentu. A konec konců, jestliže tohleto seskupení, včetně Jižní Afriky a tak dále, bude pokračovat ve strategii svého posilování, pak můžu říct to otevřeně, že v průběhu několika let zásadným způsobem odsune Evropskou unii i Spojené státy na druhou řadou kolej. A to nemluvíme pouze o tom, že v tomto seskupení máte Rusko, Indii, Čínu a tak dále. A musím otevřeně říct, že všechny ty západní doufající prognozy o tom, že tohleto seskupení bude pouze papírovým tigrem nebo se rozsype, se ukázaly jako mylné. A naopak, vývoj posledního půl roku vedl ještě k výraznějšímu posilnění spolupráce. No a to samozřejmě nemluvíme o tom, že se začínají rozvíjet velmi intenzivní jednání mezi skupinou krajin BRICS a arabskými zeměmi, co může vyústit k vytvoření nesmírně silného konglomerátu tak z hlediska energetického i z hlediska vojenského. A právě proto tahle ta skupina bude expandovat se, kde budou anglosaské elity tlačit na potlačení téhleté skupiny. A konec konců vlastní postoj zachovala i Indie, když na ní tlačili Angličané maximálním způsobem. Postoj Číny je již dávno zřejmý a další země, jako Jižní Afrika a podobně, formulují společnou strategii s klíčovými státy skupiny BRICS. A ostatně o nové roli BRICS hovoří prezident Putin na Petrohradském investičním fóru v těchto dnech. Děkuju vám, pane profesore. Teďka pojďme na další otázku. Tomáš Perlinka píše. Dobrý večer, co je pravdy na tom, že za vlády Bohuslava Sobotky se podepsala spolupráce mezi Českem a Ukrajinou o tom, že v případě potřeby bude moci ukrajinská armáda operovat na území České republiky?
Tak bohužel o tomhle tom nemám vůbec žádné informace, nevím, neumím se k tomu vyjádřit. A jestli se podepsal nějaký takový dokument, tak potěš pánu Bůh. Dobře, jdeme dál. Pepa Ostrčil z Moravy píše, pane Staňku, přeji vám hodně zdraví a síly. Mám dotaz, jak by se dala odvolat tato destabilizující vláda? Existují vůbec nějaké páky? Každý mluví, že máme v příštích volbách volit ty správné politiky, strany a tak dál, ale to už může být pozdě. Česká republika už nemusí existovat a nebo v nejlepším případě bude nenávratně zdevastovaná. A nějaké žaloby jsou podle mě k ničemu, když známe naší justici. Děkuji. No, první je ústavní způsob. Ústavní způsob je právě to, co se teď děje na Slovensku. To znamená vypsání referenda o ukončení, předčasném ukončení fungování dnešní vlády, dnešního parlamentu a tak dále, což znamená nutnost získání podpisu jeho kvóra, pak je to otázka termínu, které jsou určeny vypsání referenda, pak akceptaci toho referenda a tak dále. V každém případě je to běh na měsíce. No a pak tady máte ještě jedno řešení. Já nevím, jak je to v České ústavě a Slovenské ústavě, je to článek 32. Jestliže vedení státu ohrozuje váš život jako občana Slovenské republiky a jestliže dochází k zásadnímu ohrožení funkčnosti státu, máte právo na odpor vůči vládě. Ten odpor může mít různé podoby. Nevyzývám v povstání, pouze cituji ústavně zakotvená legislativní práva každého občana slovenské a pravděpodobně i České republiky. Tohleto řešení, tenhle ten občanský odpor, vzdor je možná nejrychlejším způsobem, ako, jak ukázat těm elitám, že nesouhlasíme s tím to, co dělají. Ale jestli to dokážete nebo ne, to zase závisí na tom, jak se toho chopí politické elity i všechno ostatní. Čili je to poměrně složitá záležitost, ale jisté možnosti tady jsou i ústavní, i méně ústavní. Dobře, Radovan Buček, pěkný večer z Německa. Chcel bych se opýtat na názor pana Staňka na znovu otváraně uhelných elektrární v EU. No, tam je to velice zajímavé. Oficiálně se mluví o tom, že se musí uhelné elektrárny obnovit a to máte v Německu osobitně teď, protože není dostatek plynu, není dostatek elektřiny a jelikož potřebujeme elektřinu jako náhradu plynu, tak musíme obnovit akcieschopnost uhelných elektráren. Zajímavé je, že se neuvažuje o prodloužení životnosti jaderných elektráren, které jsou podstatně čistší a nespůsobují tolik emisí v Německu. Ale nejvíce zajímavé na tom všem je jiný aspekt. Ještě předtím, než vůbec začala speciální operace Ruska na Ukrajině, minulý rok koncem, prohlásila anglická vláda, že otevře největší uhelný důl ve Velké Británii. V čase, kdy Evropská unie přijela zelený plán, v čase, kdy se prohlasovalo, že všechny uhelné doly mají být uzavřeny a podobně. Já se ptám, co vedlo anglickou vládu k tomu, aby spustila tuhle tu největší uhelnou těžební strukturu ve Veliké Británii. A kromě jiného je třeba počítat s tím, že jelikož skutečně může vzniknout blackout plynu, protože všechny ty řeči o zásobování přes 10 států a podmorskými plynovody a podobně vezmou velmi rychle za své, pak to bude otázka, jak získat alespoň elektrickou energii. A myslím si, že v téhle té situaci, která přijde na podzim, budou vděční za každý megawatt, který vyrobí jakýmkoliv způsobem. A proto si myslím, že to otevírání uhelných elektráren bude pokračovat. I když je to paradoxní, že ty, které běží jaderné, těm nechtějí prodloužit životnost. I když je to nejprostší řešení. To mi taky hlava nebere. Tady důležitá otázka. Juraj se ptá, dobrý večer, existuje nějaká minimálná šance, že by pan profesor se nechal prehovorit na kandidaturu do prezidentských voleb v Slovenské republice? Ne, neexistuje. Bohužel musím říct, ne.
Dobře, doufejme, že do prezidentských voleb na Slovensku najdete adekvátní náhradu za sebe. Pozdravujeme paní prezidentku tímto. I ona se o vás zmínila, že jo, v médiích hlavního proudu, udělala vám reklamu. Vás. Tak v okolí elektráren se horší ovzduší, následně se tím poškodí plíce a budou těžší průběhy různých nemocí, například covidu, nebo hrozí nám další Bergama. No, musím otevřeně říct, že skutečně může to být nejenom hrozba těchto uhelných elektráren, ale jestliže nebudou mít domácnosti čím topit, tak se to vrátí k tomu, co jste vydávali kdysi, kdy celé údolí bylo zahaleno dymem, protože lidé topili čímkoliv, co měli po ruce a co sehnali za levnej peníz. V takovém případě to nebudou pouze tyhle ty uhelné elektrárny, ale plošné vytápění domů anebo sídlišť čímkoliv topným povede k obrovskému nárůstu především pevných emisí do ovzduší. To povede k nárůstu astmatických záchvatů, alergických nemocí a všeho dalšího, co z toho vyplývá. Skutečně, když mluvíme o náhradě plynu a mluvíme o mnoha alternativních energetických situacích, musíme zvažovat i tyhle ty aspekty. Ale bohužel, jako kdyby někdo si říkal, že není třeba vůbec mluvit o těchto aspektech, protože stačí, když se odstřihneme od plynu a budeme méně topit. Takže budete se sprchovat 2 minuty, budete si topit na 18 stupňů v místnosti a budete rád, že budete rád. Takže se vlastně budeme otužovat a budeme všichni zdraví, no to bude, to se budeme mít. Alenka se zrcadlem píše, vědomí je podstata všeho. Vědomí prožívání je jediný recept na rovnováhu. Lidi mají více meditovat a pomáhat si s přírodními látkami, které to vědomé prožívání urychlí. No, vědomí totiž je něco, co vědci teď nazývají kvantový systém. Je materiální i nemateriální současně. A problém kvantového systému je v tom, že jestliže měříte jednu parametrickou dimenzi, nedokážete změřit druhou parametrickou dimenzi. Ale skutečně souhlasím s tím, že vědomí je nejsilnější fenomén v univerzu. To vědomí je schopné řešit nesmírně složité a zásadní věci. Nepotřebuje k tomu vnější energii a ostatní skutečnosti. Ale tohleto vědomí musí být uvědomělé. Samozřejmě vy máte vědomí vnější a vědomí vnitřní. Vnitřní vědomí je dáno signály, které váš organismus vysílá do vašeho vědomí sám. Umíte číst signály vašeho vlastního těla, vašeho vlastního organismu a umíte číst signály, které vysílá příroda přímo do vašeho vědomí. Například známá lesní medicína v Japonsku, kdy procházka lesem na 2 hodiny znamená, že posilníte výrazným způsobem váš imunitní systém o 30-40%. Japonci se do toho dali důsledně a zjistili, že jisté látky, jisté terpény a podobně produkované stromy ovlivňují váš imunitní systém a biochemické procesy. Super. Ale to bylo 40% vysvětlení. 60% nemá vysvětlení. Pokud se držíte tradičního konceptu, ale jestliže si uvědomíte, že každá rostlina, každé zvíře má své vlastní vědomí, pak kumulativní efekt vysílání informací těchto různých druhů vědomí vytváří propojenost informací kolem vás a pak zjistíte, že vlastně základem univerza je informace, ale to není číslo nebo hláska. Je to složitý fenomén, multidimenzionální. A to je hýbatel, který využívá vaše vědomí, aby pochopilo a podstatu světa kolem nás. Ale zajímavé je na tom to, že ten výzkum vědomí se skutečně významně posouvá, jestli vezmete americké výzkumy, které jsou na Stanfordské univerzitě, nebo ruské výzkumy, nebo japonské výzkumy, ale zatím jako kdyby se do praxe v reálné společnosti promítali minimálním způsobem. A možná i proto je ta společnost tak zvláštně strukturována.
Pane profesore, Alois T. se ptá, dobrý večer, vážený pane profesore, mohu se prosím otázat, zda budete mít v dohledné době odbornou přednášku v České republice, jmenovitě v Brně či okolí? Chystáte bohužel, vzhledem na zdravotní problémy přetrvávající, které mám, rozhodně do podzimu nebudu cestovat ani po Slovensku, ani mimo Slovensko, takže spíše předpokládám, pokud se vůbec uskuteční nějaké přednášky, tak na podzim. Pak to může být i přednáška v Brně nebo v Praze, ale zatím bohužel mám poměrně dlouhodobé zdravotní problémy. Vážení přátelé, vy tady samozřejmě píšete mnozí desítky tady mailů a informací a věd právě k tomu, že pane profesore vám přeji pevné zdraví, brzké uzdravení a tak dál, takže lidé, našim divákům to není jedno, jak se cítíte, takže alespoň takhle vás chtějí na dálku podpořit. A děkuji velice pěkně, já si to nesmírně vážím. Já samozřejmě jsem strašně rád, když vás pokaždý, když vás slyším, protože je to pro mě zážitek jakýkoliv telefonát a hlavně už se těším, až se spolu zase potkáme. Takže buďte na sebe opatrný, dávejte pozor a tady Karel nám posílá samolepku a příspěvek, díky moc. A pojďme rychle na další. Tady dotaz na pana profesora posílá také Petr Stejskal. Ekonom Kovanda tvrdí, že ceny paliv a energií jsou u nás vysoké i díky tomu, že jsme prodali výrobce zahraničním firmám. Jaký na to máte názor? Ta marže, že se u těch našich rafinérií jako hodně navýšila? Tak. No, musím říct otevřeně, první nelogičnost je, vyrobíte levnou energii, pak je vemete na drážďanskou burzu, pak ji tam koupíte 3-4x dráž a pak ji používáte doma a divíte se, že vám klesá konkurenceschopnost vašich firem. Druhá věc, v normálním státě, opakuji, v normálním státě, by faktory kritické infrastruktury nikdy stát nedával z rukou, protože ty jsou klíčové pro formování podnikatelského prostředí, nejenom daně a odvody. V tomhletom ohledu jsou klíčové energetické systémy a klíčové jsou taktéž systémy zásobování vodou. Po třetí, jestliže to stát prodal a má to zahraniční vlastník, nemůžete se divit, že ten zahraniční vlastník se snaží z toho vytlouci maximum, a i když může být relativně empatický k potřebám daného státu, v žádném případě nebude uskutečňovat politiku, která by mu neumožnila dostatečný dividendy. A z tohoto hlediska můžeme i dnes otevřeně říct, že například německé firmy, jako je RWE, E.ON a podobně, koupili distribuční podniky nebo výrobce elektrické energie, jako Italové, kteří koupili slovenské elektrárny. Ale je to zásadní chyba těch vlád, protože tahle ta kritická infrastruktura, když není v rukou vlády nebo státu, tak dobrá, za pěkného počasí to může běžet. Ale když dojde ke kritické situaci, například teď, tak ty možnosti státu jsou neporovnatelně menší, když už nevlastní klíčový podíl. Proto je rozumné, dobrá, můžete privatizovat, můžete dovolit vstoupit některým zahraničním korporacím do těchto systémů kritické infrastruktury, ale zároveň si musíte kontrolní balík těchto akcí ponechat. V takovém případě ten rozumný stát i ve vodárenském systému, i v energetickém systému, i v dopravním systému umožňuje vytvářet podmínky, které pro domácí subjekty jsou dostatečně vhodné a můžou vytvářet jisté polštář v případě krizové situace, jako je to teď. Když to všechno je již v rukou zahraničních, pak stát může pouze poprosit anebo se snažit nepřímo získat nějaké úlevy. Ale to je všechno a ten manévrovací prostor je minimální. Děkuju moc, pane profesore. Máte už více jak 600 lajků, a což není málo. Já ještě připomenu, Luboš mi tady upozorňuje na důležitou věc. 2. července, 2.7. ve 14.00 proběhne setkání příznivců, diváků a naší vaší televize.
a taky s Pepou Skálou a s dalšími hosty v Příbrami, restaurace Maják, přátelé, takže budeme v Příbrami. Dostanete se tam vlakem, autobusem, autem, uvidíte, zvažte 2.7. návštěvu tohoto krásného města a my jdeme dál na další otázky. Tak Jiří Nový, je vůbec, existují nějaké předpoklady, aby demokracie tak, jak ji známe, přežila, anebo budoucnost patří té autokracii a té kontrolované společnosti? Když bychom to dali nám procentuálně nějak mohli vyjádřit, co je pravděpodobnější vývoj? Vzhledem na to, že dochází ke kumulaci přírodních katastrof, podívejte se jenom na YouTube kanál, který se zabývá přírodními katastrofami. Máte katastrofy na celém světě, od Jižní Ameriky až po, řekněme, Británii. V takové situaci je zřejmé, že bude spíše převažovat snaha o kontrolovanou společnost v důsledku řešení krizových situací. Vemte to například to tornádo, které se opět objevilo na Jižní Moravě. Druhá věc, ta demokratická společnost již dávno vzala za své, protože legislativa, která je schválena již dnes a ještě před všemi těmi covidovými opatřeními, již dávno vás zbavovala ve skutečnosti většiny demokratických práv a možností. Jak byste totiž nazval například legislativní akt, který umožňuje bankám, aby požadovali po státních orgánech a veřejných orgánech jakékoliv informace o vás jako osobě bez soudního rozhodnutí a bez čehokoliv jiného? Chápete to jako projekt vrcholné demokracie nebo jako totalitní stát? Nemluvíme o tom, co se děje teď, kdy můžete mít jenom správný názor, ne nesprávný názor, a když nemáte správný názor, tak vás můžou trestně právně stíhat, řekněme, na několik let. Opět je to projekt vrcholné demokracie, anebo to, co vidíte teď ve všech rovinách, kdy skutečně v médiích může existovat jediný mainstreamový názor. A všechno ostatní pomalu skončí jako samizdat, jako za bývalého režimu. A když vezmete názory třeba amerických představitelů, filozofů a tak dále, již dávno konstatují, že samotné Spojené státy jako vzor demokracie žádnou demokracií nejsou. Čili z tohoto hlediska chceme zachovat něco, co již dávno neexistuje. A když se ptáte pravděpodobnost vývoje té kontrolované společnosti, tak to řeknu 90% kontrolovaná společnost a 10% možná návrat k částečné demokracii. Ale již ne k demokracii, tak jak jsme se kdysi na ní dívali. Děkuju, pane profesore. Martin Měkuta posílá příspěvek, díky moc, že využíváte superchat samozřejmě, přátelé. Díky za každé, za všechnu vaši podporu, za vaše příspěvky, za vaše lajky, za vaše sdílení a za to, že jste tady v tak hojném počtu. Tak má otázku. Dobrý den, pane Staňku. Jak se díváte na pana bývalého prezidenta Klause? Dnes je chytrý jak rádio, ale on je otec toho privatizačního zločinu. On řekl, že všechno si dovezeme. No, já řeknu otevřeně, byl jsem svědkem jeho přednášky na jisté nejmenované univerzitě, kdy prohlásil, že on nemá nic společného s privatizací. No, můžete věřit, nemusíte věřit. Vzpomenete si na pana Dlouhého i na jiné pány a kuponovou privatizaci a tak dále. Ale promiňte, nemám názor v tom slova smyslu, že je to bývalý prezident, takže respektuji jeho bývalou pozici, ale raději se nevyjadřím. Děkuju, pane profesore, a jdeme dál. Tady jsme odvolání vlády, jsme řešili. Jak odhadujete vývoj na Ukrajině? No, kdybych znal vývoj na Ukrajině, tak bych měl geniální věšteckou kouli. Člověk má pouze dvě koule a ty nejsou věštecké, což je bohužel tedy technický nedostatek. Ale v každém případě odhadnout tu vzájemnou, řekněme, řevnivost, nenávist, prohlubující se zuřivost na jedné i druhé straně,
tak řekl bych takhle, zacituji. Jestliže The Economist nebo The Sun konstatují v analýze, že většina výzbroje, většina armády je devastována na Ukrajině, většina infrastruktury cestní, železniční je devastována, že v podstatě velká část ukrajinského potenciálu již je nefunkční, tak z tohoto hlediska se pak podívám na rozložení průmyslového potenciálu. Ten je soustředěn ve východní části, v oblasti Donbasu. Na západ od Kyjeva žádné velké průmyslové systémy nemáte. No tak si pak říkám, proč najednou všichni začínají prohlašovat, že by chtěli vyřešit územní nároky. Polsko prohlásí, že by chtělo zabrat území Ukrajiny až po Lvov, protože to prý bylo vždy polské. Pak se tady prohlásí, že 300 tisíc Maďarů žijících na jižní a jihozápadní Ukrajině by taky chtělo minimálně nějakou autonomii. No a tohleto všechno začne vytvářet zajímavou situaci. Čím více pan prezident Zelenský vykládá o tom, jak se vrátí všechna území pod správu kyjevské vlády, tak tím více pronikají informace, jak ztrácejí vplyv na většině území, včetně území, která jsou v současné době pod kontrolou ukrajinské vlády, ale to můžeme říct spíše pod kontrolou některých skupin pravého sektoru, Azovu a podobně. Z toho hlediska si myslím, že Ukrajina v takové podobě, v jaké je, možná ani nezůstane, ale klíčové je pochopení jedné zásadní věci. Jestliže Ukrajina skutečně se vrátí k tézi neutrality a demilitarizace, pak to bude znamenat to možné mírové řešení. Ale na druhé straně znám i názory některých ruských představitelů, kteří konstatují, jestliže se neuskuteční důsledná denacifikace celé Ukrajiny, pak za několik let bude muset Rusko uskutečnit opět speciální operaci na odstranění fašistických elementů na ukrajinském území. Nebo by snad opravdu někdo chce tvrdit, že takovej Azov to jsou dobří fašisté a Bandera byl dobrý fašista a jiní fašisté byli zlí fašisté. A ti, kteří vraždili v Bavím jaru a podobně, tak to byli špatní fašisté, že? Ale to přece byl Bandera. A kdybych chtěl skutečně oslavovat nějakého ukrajinského národního hrdinu, pak by to byl Bohdan Chmelnický, který vybojoval pro Ukrajinu vítězství nad polskou armádou. Já vím, že Poláci by se rádi vrátili k jistému období, kdy Polsko obsadilo Moskvu a vládlo i Moskvě, ale jak víte, skončilo to velice krvavě a velikou porážkou polské armády. Takže v tomhletom ohledu mám obavu, může dojít k internacionalizaci konfliktu, stále větší, ale v každém případě, abych zacitoval nejmenovaného ruského představitele. Na Ukrajině a vůči NATO nepoužijeme jadrové zbraně, protože NATO pro nás nebude nepřítel, až vymažeme z povrchu planety Spojené státy, které jsou hlavní hrozbou pro Ruskou federaci. Něco na tom tvrzení je. A ať posluchači přemýšlí, co. Pane profesore, tak pojďme dál. Tady Martin Měkuta píše, jaké jsou všechny důsledky frakování plynu. A ještě než odpovíte, tady Rakato Arsi se stal naším významným členem, díky moc. A Jiří Nový taky, děkuji za členství, přátelé. Jaké jsou, ono to frakování plynu, že ho má nějaký negativní důsledky vlastně při totěžení? Uvedu vám to takhle, na případě Oklahomy, kde je největší soustředěná část těžebných zařízení na frakování plynu. Tím, že vstřikujete do půdy různé chemické detergenty, tak poprvé znečistujete a kontaminujete spodní vody. Jelikož těžíte z větší hroubek, kontaminujete taky hluboko vrstvené spodní vrstvy vody. Pak po druhé, největším nebezpečím je zvyšování seismicity území. Ty výzkumy americké v oblasti Oklahomy ukázaly, že jestliže předtím většina zemských otrasů byla na úrovni od 2 do 3 stupňů Merkelyho stupnice, tak v současnosti je to 6 až 7 stupňů Merkelyho stupnice. Znamená to tedy, že seismicita daného území je podstatně větší a vytváří podstatně větší riziko značného posilnění zemětřesných důsledků.
No a pak tady máte taky další rizika, která souvisí s tím, že kontaminované hluboké spodní vrstvy vody znemožňují využívání i pro, řekněme, zemědělství, i pro zásobování obyvatelstva a tím ohrožují i možnosti reálného zásobování pitnou vodou v těch oblastech. Tohle všechno se jim potvrdilo v Oklahomě. Existuje 4 nebo 5 studií, které se zabývají právě těmito systémovými důsledky frakování plynu, ale nikdo o nich teď nechce slyšet. Je tam ještě jedna zásadní poznámka. Američtí investoři investovali více jak 200 miliard dolarů do rozvinutí těžby plynu frakováním. Aby se jim to vrátilo, potřebují, aby cena plynu byla na úrovni více jako 65 dolarů za 1000 metrů kubických. To se teď plní. Z tohoto hlediska budou schopni splácet úvěry, které byly použity na vytvoření těžebních systémů. A právě proto i taky pro ně je velice výhodné, když cena plynu bude neustále růst. I toho sfrakování. Pane profesore, mám tady otázku teďka úplně z jiného soudku a sice Michal Dieneš, pan profesor, dá se odhadnout pád petrodolára časovo i priestorovo? Faktem je, že většina zemí se začíná odklánět od financování těžby ropy a plynu v dolarech. Je pravda, že dokonce arabské země souhlasili s platbami v juanech nebo v rublech nebo v rupích. Zároveň je taktéž pravda, že kdyby se petrodolár ztratil z hlediska krytí energetických médií, tak jeho hodnota by klesla o 40-50%. A z tohoto hlediska dokonce jsou známy konspirační teorie, které tvrdí, že Saddam Hussein musel být odstraněn právě proto, že chtěl prosadit zúčtovávání ropy a plynu v eurech, ne v dolarech. Faktem zůstává, že zatím skutečnost, že dolar je takový, jaký je, vyplývá ze dvou faktů. Zúčtovávají se energetická média v dolarech a po druhé, dolar je rezervní světovou měnou. Jenomže jak dochází k posilňování národních měn, jako je rubl, jian, rupie a podobně, tak dochází k oslabování pozice dolaru. A právě posilňování národních měn se děje ve vazbě na krytí zlatem, jako kdyby jsme se vraceli ke zlatému standardu, který byl zrušen za prezidenta Nixona v 71. roce. A myslím si, že celkový výsledek může být takový, že skutečně ty jednotlivé vybrané národní měny budou posilňovat, například i to čínské renminbi. A je taky možné ještě jedna další projektová fáze. Číňané připravují a končí vlastně s přípravou vlastního SWIFTu. A ten SWIFT je založen na takzvané společné měně krajin BRICS, která by byla kryta zlatem. V takovém případě konvertibilita za zlato bude klíčovým faktorem, který výrazně oslabí pozici petrodolaru a může vést ještě k větším pádům než vzpomínaných 40%. Jo, ještě jedna poznámka. Ano. Proč nedochází k rychlému pádu petrodolaru? Odpověď je jednoduchá. Spojené státy dlouhá léta žili na dluh. Ten dluh vykrývali tím, že emitovali státní dluhopisy. Státní dluhopisy původně kupovali Číňané, Arabové, některé další země a teď to kupují africké země. Představte si, že Čínská centrální banka vlastní americké státní dluhopisy denominované v dolarech v sumě, která převyšuje 1,9 bilionu dolarů. Kdyby došlo k pádu hodnoty kurzu dolaru o 40%, představte si ty ztráty, které utrpí Čínská centrální banka. Čili tenhle ten proces postupného odchodu od petrodolaru je proces postupný, ale mezi tím si tyhle ty centrální banky budou uklízet své vlastní zájmy. Proto ten proces je pozvolné a ne skokovitý. Děkuju. Tak Marek Feber, poslouchám pana Staňka všude, kde je to jenom možné. Zajímalo by mě, jestli máte stejný názor na v uvozovkách očkování jako já. Dojde v následujících letech k masovému vymírání populace očkovaných?
Odpověď je, existují studie, které se publikují, které ukazují nepřímou vazbu mezi nárůstem například kardiovaskulárních nemocí nebo kolapsových stavů v oblasti ledvin nebo dalších poškození imunitního systému ve vazbě na dávky mRNA s tím, že klíčový nárůst těchto vedlejších účinků je po druhé a třetí dávce. Právě proto se objevily velmi výrazné výhrady kvůli tomu, aby vlády tlačily na čtvrtou a pátou dávku. I když Evropská unie chce koupit další miliardy vakcín a chce tlačit, aby se všichni obyvatelé, všech 518 milionů obyvatel, vakcinovalo další čtvrtou a pátou dávkou. Faktem však je, že tyhle ty technologie mRNA vedou k tomu, že informace dodané do vašich ribozomů, které produkují proteiny, a mají vás chránit proti covidu a podobně. Nikdo neví, jak to funguje. A jelikož každý jsme jiný, u někoho to zabírá jedním směrem, u někoho druhým směrem. Ale faktem je, že dochází k výraznému nárůstu různých nespecifikovaných důsledků vakcinace. Vlády o tom nerady mluví, protože samozřejmě vakcinační program je důkazem, jak se stará vláda o své občany. Ale ve skutečnosti je to značně problematické. A co se týká mRNA technologií, asi jste slyšeli vyjádření představitelů Pfizeru, že v podstatě v průběhu příštích 3 až 5 let 30% všech léků bude vyráběno technologií mRNA, a to technologií, před kterou varovali i množství další významní světoví imunologové a odborníci, kteří upozorňovali na možné, opakují, možné vedlejší účinky vakcinace. Faktem je, že vakcinace v radě případů vytvořila únavový syndrom, problémy se srdečným svalem, ale taktéž dochází k velmi výraznému nárůstu urologických problémů, především kolik ledvinových a tak dále. Nikdy v nebývalém rozsahu je to teď na vzestupu. Pane profesore, a co říkáte tomu, že, a teď já to neumím jako laik nějak potvrdit ani vyvrátit, ale že existují nějaké obrázky, fotky z bitev pod mikroskopem, že se v těle tvoří ty cucky různý, ale že to jsou zajímavé, nové, neznámé struktury. Jako. No, faktem je, že někteří například biochemici v Německu při analýze krvní vzorku nalezli nanomolekuly grafénu a feritu a podobně. Samozřejmě otázka zní teď, dostali se do těla při vakcinaci alebo byli tam předtím, ale podle všech náznaků tam předtím nebyli, teď tam jsou. A druhá skutečnost, pravděpodobně dochází k velmi výrazným změnám v oblasti metabolismu, které se můžou promítnout do problémů s funkčností vašeho imunitního systému. Ono to souvisí s jednou základní věcí. Je to takzvaná zlatá triáda. První mozek, který máte v hlavě. Druhé nervové centrum, které je kolem vašeho trávicího traktu. Pak je to trávicí trakt a pak je to imunitní systém. Tenhle ten složitý systém je propojen informacemi, používá chemický jazyk zvaný mikrobiočtina. Mikrobiom ve vašem trávicím traktu představuje obrovský komponent přibližně 1800 až 1900 druhů mikroorganismů o váze asi 2,5 kg, které produkují dva druhy chemických látek, cytokiny a metabolity. Ale co je nejzajímavější, ty cytokiny a metabolity se kombinují, vytváří 450 tisíc možných kombinací, což vytváří jazyk zvaný mikrobiočtinu a vaše astroneurony, které jsou kolem tenkého střeva, umí číst tyhle ty informace. Ale nejzajímavější ten americký výzkum je následovní. Jelikož 1800 až 1900 druhů mikroorganismů má být u zdravého člověka, tak zjistili, že 90% populace tzv. Vyspělých zemí má pouze 1200 až 1300 druhů mikroorganismů. To ale znamená, že došlo k výraznému poklesu diverzity mikrobiální struktury a v přímém důsledku tohoto poklesu došlo k oslabení funkčnosti vašeho imunitního systému. Proto máte tolik alergií, proto máte tolik metabolických nemocí a podobně. Ale tohleto všechno je stále ve fázi komplexního výzkumu.
ale tyhle ty výsledky, které vám říkám, jsou již publikovány v významných časopisech a jsou známy. Čili tohleto všechno vytváří úplně nové dimenze pohledu na lidský organismus. A ukazuje se, že právě tyhle ty druhy, například mikrobion na vaší pokožce, mikrobion ve trávicím traktu, mikrobion v dalších částech a řekněme prostorách vašeho těla, plní nesmírně důležitou signalizační, informační i ochrannou funkci. A tyhle ty výzkumy, které se dělali například na Stanfordské lékařské fakultě ve Spojených státech nebo na Moskevském institutu zdraví a tak dále, tak ukazují, že celá funkčnost lidského organismu je neporovnatelně složitější, než jsme si původně mysleli. Za poslední 10 let došlo k obrovskému posunu poznání o funkčnosti lidského organismu, ale ukázaly se 2 základní klíčové momenty. A ty prosím uvažujte i ve vazbě na vakcinaci. Neexistují 2 identičtí jedinci. Každý jsme jiný. Stavební kameny máme stejné, architekturu do 30-40% stejnou, ale pak je to individuální architektura. Čili je to personalizovaná medicína. No a pak je to další poznání. Nemůžete sledovat například funkci vašich jater nebo ledvin a podobně. Musíte je sledovat v komplexnosti funkčnosti vašeho organismu. Proto například teď se to soustředuje na takzvanou celostní medicínu. A jestliže jdeme těmito 2 směry, pak zjišťujeme, že jsme podstatně blíže k odhalení příčin takových nemocí, jako je rakovina nebo neurodegenerativní nemoci a podobně. Ale tahle ta zásadní změna paradigmatu v medicíně je obrovský posun. Ale taky tam máte i v medicíně, máte takzvaný mainstream a tradiční proudy a nové progresivní proudy a podobně, jako ve všech ostatních vědách. Omlouvám se za to delší expoze. Děkuji, pane profesore. Lukáš Handl si dal členství v našem klubu. Vítej. A tady kluci mi píšou, dávají tip na jeden doplněk stravy, který se jmenuje Mumio. A Eberschlossihor, tady píše, že mu to zachránilo nohu Tomáš Fischera. Znáte, víte, můžete doporučit nějaké preparáty, které máte vyzkoušené právě pro tu dnešní dobu, kdy potřebujeme zase znovu nastartovat ten imunitní systém a dát se nějak dokupit? Poprvé, doporučit to bych se nikdy neodvážil, jelikož nejsem lékař, profesionál ani biochemik. Ale v každém případě například Mumio je přírodní produkt speciální silice, která vzniká na Uralu. No, v podstatě se zpracovává v podmínkách Ruské federace, dováží se i do jednotlivých zemí. Ale opět, to Mumio může mít u vás pozitivní účinky a může mít negativní. Já například musím konstatovat, u mě to Mumio vytvářelo žaludeční problémy. U toho druhého pána to mohlo být velice pozitivní řešení problémy nohou. Ale když chcete produkty, které jsou odzkoušeny, na které existují studie rozsáhlé, i když se pokoušela například Evropská EMA nějakým způsobem zakázat ty produkty, tak klíčovým parametrem, který může velice zajímavě působit na eliminaci zápalových procesů, je takzvaná serapeptáza. Po druhé, je to D3 jako významný faktor na posílení našeho imunitního systému. Osobitně v zimních a podzimních obdobích, kdy nejste vystaveni slunci a potřebujete tuhletu hladinu D3, dokonce existují studie, které ukazují, jaká hladina musí být z hlediska funkčnosti imunitního systému. Pak máte v oblasti dlouho napádané, a dnes to dokonce prohlasuje EMA za velice nebezpečný lék, je to B17, který obsahuje amygdalin, který je velmi silný protirakovinový lék. Ale můžete taky mít i další léky, které se zabývají například posilněním srdečního systému nebo řešením vyčištění cévního systému, jako je Argy, o kterém jsme mnohokrát mluvili a podobně. Ale pamatujte, vždy ten účinek je individuální. Někoho velice výrazný, u někoho průměrný, u někoho to nefunguje. Čili problém těch potravinových doplnků je v tom, že je těžké odhadnout, u koho to zabere nebo ne. Proto jsou lékaři i opatrní z hlediska doporučování těchto potravinových doplnků.
ale najlepšie je si to odskúšať sám na sobě i z hlediska užití, i z hlediska dávkování. A chtěl bych připomenout jednu zásadní věc. Většina z těchto přípravků je zásadně nechemická. Je tvořena z přírodních enzymů. To znamená, není tam riziko kontraindikace a není tam ani riziko, že to nemůžete brát souběžně s jinými druhy léčiv. Tohle to je nesmírně důležité. No a samozřejmě je to otázka dostupnosti, například serepeptázu EMA zakázala, pak pod tlakem Italů se znova musel přehodnotit tenhle ten zákaz a znova je dostupná. Ale podobně máte taky některé další, například B17 je ve Spojených státech zakázaná, ale v Mexiku ji používá jako významný protirakovinový lék. Podobně je to D3 a tak dále. A kromě toho máte teď novou generaci prostředků, které jsou lipozomální. To znamená, nejsou ve formě tabletu, ale ve formě roztoku, čímž se výrazně zvyšuje uchopitelnost téhleté látky lidskými buňkami. Takže například u takzvané DECA, která znamená vitamin D v tekuté podobě lipozomální, je využitelnost tohoto enzymu 90 až 95%. V případě tablet je to 60% a v případě klasických, jak se prodávají v lékárnách, je to kolem 40%. Taktéž existuje podobně i C vitamin, který je opět v této lipozomální podobě. Ale opět dávkování, intenzita a tak dále doporučí testovat na vlastním organismu. Já sám jsem přesně tohoto technologií postupoval. Děkuji, pane profesore. Alois T. píše, dobrý večer, vážený pane profesor, mohu se prosím zeptat, jak vnímáte nejen v souvislosti současných událostí knihu Samuela P. Huntingtona Střed civilizací? Děkuji za odpověď. Původně, když to Huntington psal, tak měl předpoklad, že to bude srážka muslimské civilizace a křesťanské civilizace. Proto je to všechno propojováno tak, aby vlastně hlavní civilizační zlom byli muslimové versus euroameričané. Ukazuje se, že celý vývoj je podstatně složitější, podobně jako u Fukuyamovy konce civilizace. Ukazuje se, že to je vlastně střed různých civilizačních modelů a není to pouze muslimský a křesťanský model, ale je to taky asijský model, je to taky jihoamerický model a podobně. Tahle ta složitost ukazuje, že sice jeho závěry z hlediska vazby křesťanství a muslimů byly vcelku správné, ale na druhé straně celý proces z hlediska planety je podstatně složitější. A z tohoto hlediska si myslím, že sám představitel těchto koncepcí potom přistoupil na radu revizí z hlediska souboje civilizací. Nakonec Huntington vydal upravená vydání a podobně, ale je to podstatně větší sebereflexe, se mi zdá, než u pana Fukuyamu, který napsal začátkem 90. let svou slavnou knížku o konci civilizačního vývoje a o tom, jak definitivně provždy zvítězil západní civilizační model. A pak se ukázalo, že všechno je jináč. Velmi často se to ukazuje. Pane Staňku, děkuji za vaši odvahu pojmenovávat věci pravými jmény a pomáhat nám ostatním otevřít oči a pochopit všechny souvislosti. Přeji vám pevné zdraví, píše divák s názvem Pasivní domy, stah stavby. Tak, děkuji pěkně. Děkuji. Lubomír Birka se ptá. Turecko a Grécko, nový konflikt na spadnutí. Aktualita o ropu nad Kyprom, jak se tam, vlastně tady, že jo, oni se teďka perou o tom, o ty naleziště tam? Ano, to jsou naleziště ropy a plynu, které jsou ve Středozemním moři. Obě státy se spoří v teritoriálních vodách, kterého státu to je. Turci tam poslali své průzkumné lodě, které mapovaly tyhle ty náležiště, načež Řecko protestovalo a skutečně stojíme na prahu opět řecko-turecké konfrontace, podobně jako byla ve vazbě na Cyprus a skončila rozdělením Cypru na tureckou a řeckou část. Problém je ještě komplikován tím,
že pravděpodobně Erdogan by byl ochoten uvolnit stavidla pro miliony migrantů, kteří by začali proudit do Evropské unie, a shodou okolností by nejvíce zasaženo bylo Řecko a Itálie. Takže to jsou zase další střety geopolitických snah a třeba to vázat i na otázku z nových aktivit Turecka v Sýrii, příhraniční oblasti, aktivity Spojených států na sýrském území, a pak je to stálý konflikt, který podporuje Saudská Arábie v Jemenu, občanská válka a další konflikty, které se týkají a jsou lokálního charakteru na Blízkém a Středním východě. Celá ta oblast je hodně nestabilní a skutečně může k tomu přispět i další skutečnost. Je to možný veliký konflikt mezi Egyptem a Sudánem na jedné straně a Etiopii na druhé straně ve vazbě na přehradu, kterou postavila Etiopie na Modrém Nílu, která bude regulovat tok vody, což ohrozí 100 milionů Egypťanů a taky miliony lidí a obyvatel ze Sudánu. A další konflikt, který má, je konflikt ve vazbě na řeku Paraná mezi Argentinou a Brazílií, kde se má opět stavět obrovská elektrárna, která by regulovala průtok těchto vod. Proto i OSN před několika lety publikovala velký materiál o podstatě příštích globálních konfliktů, kdy za hlavní příčinu konfliktu chápou nedostatek a boj o vodu a vodní zdroje. No, samozřejmě máte na druhé straně takovou perličku, kdy například Izrael vyváží technologie na využívání vody. Je to kapenkové zavlažování čtvrté generace. Paradox. Palestinčanům prodává Izrael vodu za poloviční cenu, než ji prodává vlastním obyvatelům. A další paradox, většinu vodárenských systémů v Iránu spravují izraelští. Takové kuriozity současného světa, že se někdy nestačíte divit. Pane profesore, Jiří Marek se ptá, dobrý den. Profesor Oskar Krejčí je názoru, že pokud se mění hegemon světového vývoje, pak to vede k válce a v tomto případě může vést i ke světové. Dokázal byste odhadnout pravděpodobnost výskytu tohoto jevu? První věc. Již před 18 lety americký politolog Friedman varoval americké představitele před nejzásadnější hrozbou, a tou je spolupráce Ruska, Číny a Evropské unie. Jeho doporučení bylo důsledně trvat na vzájemné konfrontaci těchto tří seskupení a nedovolit, aby se spojili. Teď ta situace vedla k tomu, že ta konfrontace mezi Evropskou unií, tedy NATO, a Ruskem a Čínou je skutečně obrovská. Stále graduje a eskaluje ten konflikt. Ale výsledkem je to, že se spolupráce Ruska a Číny nesmírně rozšířila. Teď jsou to tvrdí partneři v geopolitickém vývoji a v dalším směřování. Vytváří se nový asijský geopolitický blok. A z tohoto hlediska, i když Spojené státy se tváří jako hegemon, dávno již hegemonem nejsou. Musíme si otevřeně říct, že nejlepší superpočítače jsou v Číně. Většina technologicky zařízených IT sektoru je v Číně, ne v Silicon Valley. A z tohoto hlediska celková čínská strategie využívající finanční zdroje státních suverénních fondů je obrovsky promyšleným strategickým konceptem. A když se podíváte na historii, tak vidíte, že to je 50-60 let strategicky realizované koncepce průniku čínských firem a čínských snah do světa. Vždyť vemte jenom obrovský rozsah půdy, který vlastní Čína na Ukrajině, takže mluví se o 20 milionech tun pšenice na Ukrajině, která by se měla vyvést jako ukrajinská pšenice, ale přitom většina ukrajinské pšenice je pšenice patřící Číně, protože půda, na které byly vypěstovány, patří Číně. Další paradox, velká část komponentů, dokonce 90% pro americkou vládu a náhradní dílu, dodává Čínská republika. Čili rozumíte, to jsou takové paradoxy, jako když například prohlásí Biden a kongres to potvrdí, že poskytnou Ukrajině 40-miliardovou dotaci a půjčku a nakonec oni jdou prosit o ty reálné peníze Čínskou centrální banku. Z tohoto hlediska ten hegemon ve skutečnosti, jak bych to citoval dříve, je spíše papírovým tygrem, který se tváří jako hegemon.
ale ve skutečnosti vytváření nových polů rozvoje, a to je především ta kombinace Rusko, Indie, Čína, Jižní Afrika, Irán, Pakistán a pak Jižní Amerika, a v Africe je to obrovská expanze Čínské republiky, tak to je vytváření úplně nového hegemona, jenomže tam je jeden zásadní rozdíl. Když se chtějí chvástat svou silou, Američané pošlou válečné lodi a letadlové lodi. No a když Číňané rozšířují svůj vplyv, tak se mile usmívají, přijdou s penězi, které poskytnou za velice výhodných podmínek, kontrolují si, aby je místní lidi nerozkradli a podstupují úplně jiným způsobem než tradiční evropští nebo američtí kolonizátoři. A samozřejmě tenhle ten přístup nese své ovoce a já, kdybych to měl shrnout, tak to řeknu takhle. Je to stará čínská strategie, kterou prvníkrát sformuloval admirál Cheng v roce 1342, kdy ze Šangaje vyplavila největší námořní flotila v historii lidstva, plavila se celou jihovýchodní Asii, všude přinášela klid a mír, eliminovala místní občanské války a přišla pod jednoduchou logikou. Když chcete být bohatí, musíte mít mír. Když chcete být chudí, vemte a bojujte se zbraněmi. A právě proto se nemůžete divit, že admirálu Chengovi staví sochy vděky dodnes po celé jihovýchodní Asii. To, že se pak Čína uzavřela, zrušila loděnice, zakázala jakékoliv námořní výpravy a tak dále, je další fáze historického vývoje. Ale tahle ta flotila admirála Chenga je skutečně klíčový historický prvek. A když se chcete podívat na to, jak bude fungovat příští hegemon, zkuste se zamyslet a studovat historii Číny přesně tak, jak to udělal jmenovaný autor a jakým způsobem můžeme dnes, jak pravil profesor Krejčí, hodnotit celkovou dlouhodobou čínskou strategii. A tu bych vřele doporučoval jednu velmi zajímavou monografii, jmenuje se Stoletý maraton. Ukazuje cílenost čínské strategie bez ohledu na změnu politických poměrů a vlády. Děkuji, pane profesore. Jiří N. nám posílá příspěvek, díky moc. Dobrý večer, jaký máte názor na tvrzení doktora Lanky, že viry neexistují, tudíž se nemohou šířit, přenášet a celá virologie je blamáž. Děkuji. Já bohužel zastávám názor, že viry existují, šíří se, vytváří obrovský komplex světa, nanosvěta kolem nás. A když se podíváte na víry a podíváte se na některé další skutečnosti vašeho lidského organismu a osobitně trávicího traktu, tak pochopíte, že ty víry skutečně existují. Asi tolik. Ale nemíním se spořit s panem doktorem, říkám svůj osobní názor a zkušenost. Děkuju. Radek Buchta píše dotaz na pana Staňka. Proslýchá se, že Vladimír Putin bojuje i proti elitám, které chtějí nastolit nový světový řád. Co je na to? No, podívejte, může existovat různá vyjadření typu Putin je reptilián, Putin patří mezi ty elity, které chtějí nové velké reset, Putin má rakovinu, Putin už neexistuje, je místo něho dvojník a podobně. Dokonce to prohlásí velice důvěryhodná MI6 anglická, která má přece nejpřesnější informace. Magoři hloupí zapomněli, že poslední krvní agent byl 007. A z tohoto hlediska můžu říct jedno. Je to jiný pohled, protože to, co hájí Putin a proč má takovou podporu, protože když z Jelcina se vytvořila skupina oligarchů, kteří skutečně ovládali ruský stát, tak všichni pochopili, že korupce je hlavní nástroj. Pak ale přišel Putin a postupně začal omezovat moc těch oligarchů, až to dospělo do stadia, například u Berezovského nebo dalších, kde to skončilo konstatováním, buď budete pracovat v prospěch Ruska, nebo utečte za hranice. Tenhle katalyzační proces od 24.
února ukazuje veľmi zaujímavou katalyzační funkcii v ruskej spoločnosti, kde tie elity, ktoré chteli výhody, ktoré získali, využívať tým, že by byla dohoda s západnými zeměmi, byli postaveni před alternativu, buď budou pracovat v prospěch Ruska, anebo ať odejdou do zahraničí. Je to jejich volba, ale pak se už nesmí vrátit. A právě proto, že prezident Putin dokázal srovnat tyhle ty oligarchické systémy a přinutil je pracovat v prospěch Ruska a Ruské federace, tak získal obrovskou podporu obyvatelstva. Na straně druhé nesmí zapomínat, že Rusko je gigantická země. Několik časových pásem. A ovládání takhle obrovské rozsáhle vyžaduje úplně jiné přístupy, než si představují například vlády Lichtenštajnská nebo vlády Dánska nebo Norska. A to je právě ten rozdíl civilizačního přístupu. A teď si všimněte obrovské propojení mezi patriarchou a Putinem, mezi církví a ruským státem. A dokonce teď se objevují velice zajímavé úvahy o tom, že vlastně i umírněný islám může spolupracovat s pravoslavnou církví v prospěch ruského státu. A ta ruská společnost je skutečně svým způsobem jiná než ta evropská. A neopomeňte, že v ruském národě stále tkví obrovský princip, porazili jsme Mongoli, zachránili jsme Evropu před mongolskými hem, porazili jsme Napoleona, Hitlera i za cenu obrovských obětí, ale vždy jsme dokázali porazit zlo. A právě proto ti čínští experti, když analyzovali případnou válku mezi Ruskem a Spojenými státmi, dospěli k zajímavému závěru. Jestliže by k té válce došlo, tak možná, že v první fázi by Rusové utrpěli ztráty, ale pak by se nezastavili, dokud by červený prapor nevládl nad Bílým domem. A tohle to nejsou nějaké fantasmagorické ideje. Tohle to je potvrzeno mnohými americkými experty. Vemte nejenom Scott Ritter a další, Ben Carlson a podobně. A to znamená jednu zásadní věc. Ta ruská společnost je skutečně založena na jistých duchovních principech. A v tom ta konfrontace oproti hamižné, spotřebitelské, hrvavé a kořistnické strategii anglosasů, ta konfrontace je zřejmá. A poprosím posluchače, ať si zamyslí, proč stále více se mluví ne o konfliktu Američanů a Rusů, ale mluví se o tom, že třeba bojovat proti anglosasům. Anglosasové představují právě ten kořistnický imperiální systém ovládání světa. A neopomeňte prosím to, co udělali anglosasové 18 milionům Indiánů, co udělali anglosasové v Indii, co udělali anglosasové v Africe a podobně. Čili tohleto je pro ně už symbol jistého způsobu jednání, jistého způsobu, nazvíme to, necivilizace. A tohleto vyhrocení konfliktu je zřejmé právě a je takovým obrazem právě ten konflikt na Ukrajině. No a samozřejmě, jestliže bude Evropská unie podporovat očividné fašisty, no tak pak se nemůžete divit, že ten resentiment boje proti nacismu, který je v ruské společnosti, je podrážděn. Na ničení pomníku ruských osvoboditelů reaguje způsobem, jakým reaguje. A jak to prohlásilo teď to čínské ministerstvo zahraničí v tom svém krysleném vtipu, který poslali Američanům, nedrážděte toho ruského medvěda, protože sice dlouho je klidný, ale až se naštve, pak se mu pracují testy. Asi tolik. Děkuju, pane profesore. Michala Klinderová, díky moc za příspěvek, Míšo. A jdeme na další dotaz, který tady mám Marka Febra a ptá se, máme tady společnosti jako Weather Modification Companies, vždyť se Indie s Čínou soudili o to, co by a pan profesor na toto téma mohl říct, to znamená snahy o modifikaci počasí, nebo modifikace počasí jako fenomén vůbec, tak...
No, ja to pripomenu, za vývoj režimu bylo známe rčení, poručíme vietru dešti. Teď sa to nazýva slušne geoinženírství. Cílem je napríklad rozmístením miliard jehličiek zvýšiť odrazivosť svrchní atmosféry proti slunečnímu záření. Spôsob Číňané navrhovali rozprašovať istý síričitý roztok v svrchních vrstvách ionosféry a podobne. Prosím vás, tí korektní odborníci říkají, neblázněte, spouštíte něco, o čeho systémových důsledcích nemáte ponětí. Všechny ty geoinženýrské projekty jsou nesmírně nebezpečné, protože my dnes neznáme všechny mechanizmy, které vedou ke globálnímu oteplování, neznáme, proč to probíhá v časových intervalech a opakováních, proč těch 4 glaciálů v posledních 18 milionech let ste měl i meziglaciály, měl ste nárůsty teplot, poklesy teplot, Maulerovo minimum a podobne. A dnes víme, že tam působí kosmické vplyvy, vnitřní zemské vplyvy, změny distribuce energie na zemském globu a tak dále. Jako kdybychom nechtěli slyšet a vidět celou historii složitých geologických procesů tak, jak probíhali v desítkách milionů let. A tohle to všechno vede k závěru, že vlastně ty spory, bude to indický geoinženýrský projekt, čínský geoinženýrský projekt, to nesmyslné. To je přesně to, jak když transhumanisté prohlásí, že zlepším vaše schopnosti implantací čipu. Prosím vás, dohlásat tuhletu hloupost, protože my nevíme, jaké jsou skutečné možnosti lidského mozku, lidského organismu, lidského vědomí. Vy chcete něco, co neznáte, co nevíte, jak funguje, protože čím medicína vniká více do poznání lidského organismu, tím více si uvědomuje, kolik neznáme. A to stejné platí i pro přírodní prostředí na této planetě. Ukazuje se, jak je to nesmírně složitý systém, ale vzájemně propojený, když změníte jednu jedinou skutečnost a nastane řetězová reakce. Tohle to je klíčová otázka, ne právní spor, jestli to má být projekt indický nebo čínský. Oba projekty jsou výslovným nebezpečím pro další vývoj. A z tohoto hlediska, prosím vás, měli bychom spíše se vrátit k úctě nad tím složitým systémem, kterého jsme součástí, a pochopit, jak funguje architektura souvislostí, ne ty politická dogmata, nebo to, abychom pomocí jisté nátlakové skupiny vytvořili obrovský biznis prostor pro další vybrané skupiny, tak jak se to děje teď v Evropě. A z tohoto hlediska já mám největší obavy, protože skutečně to není spor Indů a Číňanů. Pane profesore, 2222 diváků právě v tuto vteřinu, což je krásný. A já tady mám další vzkaz, tentokrát od Petera J., který nám posílá příspěvek, díky moc. A příjemný pozdrav mojemu želanému prezidentovi, pánovi profesorovi Staněkovi a vela zdravia. Tak, děkuji pěkně. Pozdrav ze Švýcarska. Tak tady jsem, tady mi to, jo, Martin píše, má otázku, co dělat s penězi, má koupit dolar, rubl nebo zlato, nebo se s tím zatopit, on tady použil trošku tvrdší výraz, ale víme všichni, že ta inflace je nemalá a bohužel to nevypadá, že by jako to mělo přestat, nebo respektive, že by tady třeba v České republice se nedělá vůbec nic pro to, aby to přestalo. A dají se nějakým způsobem ještě dneska ochránit nějaké peníze, nebo co máme dělat? No a třeba zeptám takhle drobně. Když přijde potravinová krize, tak si za večer se sátem s octem, nebo si tam dáte za tou cihlu a budete ji žvíkat, a nebo teď začíná objevovat nesmírně zajímavá investiční příležitost. Zazývá se pak přežití. Představte si kufr ve speciální potraviny, jako je mouka, rýže a tak dále, které jsou speciální technologii konzervované se zárukou na 20 let. A vy si to můžete koupit jako investiční blok.
nekoupíte zlatou cihlu, ale koupíte kufr, který zabezpečí přežití vás a vašich dětí na jeden měsíc. A bude to, řekněme, 4800 euro. Ale víte, že tohleto je pro vás zábezpeka bez ohledu na to, jaké budou ceny potravin a ten pochod. Že ty potraviny budou pořád k dispozici. Ale otázka, kolik. Z tohoto hlediska, jestliže někdo kupuje jako investiční příležitost láhev vína nebo láhev koňaku, tak proč byste jako investiční příležitost nekoupil tenhle ten kufr přežití, kdy v tom zabaleném kufru máte skutečně potraviny pro vaši rodinu na měsíc, na dva měsíce a podobně. A nezdá se vám to jako nesmírně zajímavá možnost a příležitost? Pane profesore, pojďme úplně do jiného ranku. Ano. A sice, jaký je váš názor na mimozemské civilizace? Jo, to je mimozemšťané, to je skvělá otázka. No a podívejte, když to vemu oficiální tvrzení takzvaných skeptiků, tak žádné mimozemské civilizace neexistují, protože jsme je neviděli, oni nás nenavštívili a jaksi nemáme v rukou část jejich kosmických plavidel. No a pak si vemete zprávy, které jsou postupně odtajňovány jednotlivých vlád o pozorování jevů, které skutečně nemůžete vysvětlit jiným způsobem než rozumné procesy. Pak si vemete známý Blue Book, který udělal český odborník českého původu, profesor Alan Hynek, dokonce natočili o něm seriál, a který dospěl k zajímavému závěru. Po vyhodnocování stovek a tisíců pozorování dospěli k závěru, že 95% je možno vysvětlit všemi fyzikálními a přírodními zákony. 5% ne. Jestliže nestačí 5%, že jste nevysvětlil a může to být pouze vysvětlení inteligentního života, pak máte odpověď, jestli jsou nebo nejsou. A samozřejmě můžete se podívat na série odtajněných dokumentů, já se nebudu zabývat Area 51 nebo podobně, nebo základnou Peterson, ale budu se zabývat pouze jevy, které se dějí na téhleté planetě. A i kdybyste nechtěl přiznat existenci mimozemských civilizací, máte území a oblasti, kde neplatí fyzikální zákony. Máte oblasti, kde se dějí podivné věci, jako výrony energie, portály do jiných prostorů, mizející lidé, kteří se vám rozplynou ve vzduchu a podobně. A taktéž můžete z kronik vyčíst zajímavé případy lidí, kteří zmizeli a pak se objevili, řekněme, za 50 let. Může někdo tvrdit, že to jsou všechno hoaxy, protože klub Sisyfos prohlásí, že to nemůže být. A bohužel ono to je. Čili můžeme mluvit o mimozemských civilizacích, můžeme mluvit o rase bílých, rase šedivých, můžeme mluvit o rase modrých, můžeme mluvit o dalších rasách, které se vyskytují kolem planety Země. Nemusíme být konspirátory a budeme rozvíjet strategii, kde prezident Kennedy byl zabit proto, že chtěl uvolnit informace o mimozemšťanech a podobně. Smlouva s mimozemšťany za prezidenta Dwighta Eisenhowera, smlouva s mimozemšťany s ruským velením a podobně. Faktem však zůstává jedna základní skutečnost. Něco se ve vesmíru děje. Výpovědi astronautů, kteří se dostali do situace, ve které najednou byli přeneseni vědomím na jinou planetu. Najednou viděli podivné předměty, které se pohybovaly kolem vesmírných stanic. Vidíte zajímavé záběry, kdy startuje vojenská raketa, najednou se objeví neidentifikovatelný letající objekt, i celý paprček té rakety a ta raketa se zřítí na zem. Máte k to záběrech. Vidíte záběry vojenských pilotů, co viděli různé neidentifikované objekty. A z tohoto hlediska skutečně ten svět kolem nás je nesmírně složitější, než si to my ve své prostoduchosti představujeme. A z tohoto hlediska fenomén mimozemšťanů je jeden z nesmírně zajímavých fenoménů.
ale máte také teorie, které říkají, že v oceánech žije druhá rozumná rasa. Že je to rasa, která se vyvíjela souběžně s lidmi, ale zůstala ve vodním prostředí. A tahle ta rasa vytváří různé podmořské objekty, zvuky a tak dále. Znáte možná ten příběh takzvaných klepavých zvuků, které slyšeli ponorky ruské i americké v oceánech. Nikdo neumí vysvětlit, jak ty zvuky vznikají. Vypadají jako řeč, jako klopání. A jsou to známí kvakeři. A tohleto všechno jsou podivné fenomény. A prosím vás, připomínám, jestliže známe povrch měsíce dokonale, tak ze světových oceánů, které tvoří 2/3 povrchu planety, známe z vrchních 70 až 100 metrů. Co je níž, nevíme. Přičemž průměrná hloubka světových oceánů je 3650 metrů a u Tichého oceánu je to téměř 4000 metrů. Takže můžeme říct, že známe všechno, co existuje ve vodním prostředí. A kdybyste prohlásil, že ryba Latimerie přežila do dnešních dob před 34. rokem, tak byste spáchal odbornou sebevraždu. Až u Kapského města z moře vylovili rybu Latimerii podivnou, jako živou skamenilinu, která měla vymřít před 60 miliony let. A ona mrška jedna nevymřela. Podobně máte záběry megalodona a podobně. No a jak by se oficiální věda vyprostila s tím, že naleznete zuby megalodona, ale zjistíte, že ty zuby mají stáří 10 000 let, když megalodon měl vymřít před 200 miliony let. Čili já to řeknu takhle. Mimozemšťané patří ke skupině zvláštních fenoménů, které existují v tomhletom našem světě. Ale mnohá oficiální věda se k tomu tváří, že to neexistuje. Že to jsou nesmysly, hoaxy, protože to nemůže existovat. Já říkám, kdybyste měli otevřený oči a mysl, tak byste ty věci zkoumali. Ale nepromluvili byste a priori, že to existovat nemůže. A ostatně, kdybyste chtěl zkoumat schopnosti mysli, tak máte nejenom knížky Uri Gellera a jeho projektu, které dělal pro NSA, ale máte taky výzkum mentální schopnosti, které dělali v Sovětském svazu a pak v Rusku. A když už chcete o mimozemšťany, tak asi víte, že ruské, teda sovětské ministerstvo obrany zřídilo v 70. a 80. letech dvě vysoce odborné komise, které měly zkoumat případ setkání s mimozemskými subjekty a zkoumali 100 případů a skutečně u 1/3 případů nebylo jiné vysvětlení než setkání s inteligentně jednajícím objektem. Ostatně, když se kolega chce dívat na tohle ty věci, ať se podívá na skvělou monografii nazývanou Mimozemšťané od jednoho amerického autora, kterému se podařilo soustředit mnohé dříve utajňované informace. Děkuju, pane profesore, a pojďme dál. Evropská unie údajně přiznala, že v Evropské unii už jsou potraviny GMO. Co vy na to, pane profesore? No samozřejmě, že jsou, protože vy nemůžete ohraničit pole, kde pěstujete plodinu GMO, tak se spory a semínka té plodiny nedostanou do toho prostředí. Čili skutečně produkty GMO. Ale problém je v tom, že vlastně jak se dívá oficiálně věda na GMO. Zásad vědy prohlašuje, že to je v podstatě bezpečné, že je zrušení potravinové krize a podobně. A druhá skupina vědců odpovídá, my ještě neumíme odpovědět na to, co to udělá s genofondem člověka a jaké nepředstavitelné důsledky můžou ty potraviny přinést. Klíčový ekonomický aspekt, víte, že musíte osivo kupovat každý rok, protože nemůžete osivo z minulého roku. Kdo vlastní výrobu tohoto osiva? Původně Monsanto, dneska je to Bayer, Englishta, že? No a některé druhy chemikálií, které podporují růst GMO,
tak jsou hodnoceny velice kriticky. A co se týká GMO, tak připomenu jednu věc. Původně v Ázii měla problém hladu vyřešit nová odrůda geneticky upravené rýže. Vypadalo to jako skvělý plán. Až se příroda naštala a vznikla takzvaná rezavá rýže. Způsobuje výrazné choroby zraku, kompletní problémy s oslepnutím a podobně. Takže ten problém vyřešení potravinové krize jaksi odplynul do nenávratna. Klasická ukázka, podívejte se na ten zelený projekt Světové banky v Indii. Děkuju, pane profesore. A jdeme dál. Martin Měkuta. Demokracie je podle mnoha lidí krycí název pro mafie. Otcové zakladatelé USA údajně nechtěli demokracii, ale republiku a státokracii. Viz poučení z Athén. No, řeknu to takhle. Existuje studie Mezinárodní měnového fondu, který říká, že to neutneme, tak do 30 let svět ovládne organizovaný zločin, čili mafie. Po druhé, mafie a její struktury se globalizovaly první v roce 1993 po setkání na Sicílii. Rozdělili sféry vplyvu, druhý podnikání, obchodování a tak dále. Třetí věc. Drangheta, která se tolik přitásá v Evropské unii, je ve skutečnosti nová forma organizovaného zločinu, kde se požaduje, abyste spolupracoval s policií, veřejnými sektory a tak dále. A její hlavní oblast podnikání jsou investice ve veřejném sektoru. Většina poliklinik a nemocnic postavených v jižní části Itálie je právě postavena Drangetou, která poskytne nemocnici, vybavení, doktoři uzavrou smlouvu a tak dále. Je známý případ postavení největšího kontejnerového terminálu v jižní části italského poloostrova, kde mafie to kompletně postavila, dodala stavební firmy všechno ostatní, mala jedinou požadavku na italskou vládu, od každého kontejneru požadovala $10. Připomínám, že přes ten terminál prochází ročně 18 milionů kontejnerů. No a když se bavíte o těchto skutečnostech, pak musíte vědět, že jestliže podle odhadu je roční zisk, opakuji zisk, černé ekonomiky na planetě zhruba 8 až 9 bilionů dolarů, tak představte si, že jste šéfem mafie a máte 9 bilionů dolarů. Co s nimi uděláte? Uložíte je pod polštář? Uložíte je do banky? Nebo si za ně koupíte akcie ctihodných firem, koupíte si politiky, média a všechno ostatní. Takže zacituji na závěrem jeden oficiální materiál americké organizace pro kontrolu zbraní, střeliva a narkotik. DEA. Jestliže za Pabla Escobara zisky medellínského kartelu se pohybovaly v stovkách milionů dolarů, za nové generace mafiánů se pohybují zisky na úrovni miliard dolarů. Konec citátu. Takže když chcete bojovat s tak gigantickou mezinárodní strukturou, musíte mít na paměti, že ta struktura má neomezené lidské a finanční zdroje. Takže ta specializace, že triády se orientují na ilegální migranty, kterých je kolem 18 milionů ročně podle OSN, že Drangheta se věnuje veřejnému sektoru, že Cosa Nostra se věnuje pašování alkoholu a cigaret, že ruská mafie se věnuje vraždám na objednávku a podobně, tak máte specializaci. Paradox je, že sice máte Interpol a Europol a všechny ostatní póly, ale objem zisků černé ekonomiky neustále roste. A když náhodou chcete vědět, co je nejziskovější, tak nejsou to drogy, ale takzvané generické léky, falešné léky, ale nejziskovějším je výroba náhradních dílů pro letecké firmy, protože repasované náhradní díly jsou neporovnatelně levnější a musíte uznat, že přitom, že je pouze několik podniků, které vyrábějí certifikované náhradní díly, a ty jsou sice krásně drahé, tak náklady na údržbu leteckého parku jsou nesmírně vysoké.
Tak z toho hlediska paradoxně existují studie, které ukazují, že nejziskovějším biznisem v oblasti černé ekonomiky jsou náhradní letecké díly bez certifikace. Zajímavé, že? Tak to určitě. Martin Malme posílá příspěvek, díky moc. Tady Peťo Peter má otázku. Dobrý večer, aký je rozdíl pre mozog při čítání klasických knih a elektronických knih? Obrovský rozdíl, který je potvrzen sériemi psychologických a neurologických studií, které ukazují, že když čtete klasickou knížku, váš mozek neustále vytváří abstraktní konstrukce dějů, které čtete, vytváří různé alternativní scénáře těchto dějů, rozvíjí obrazovou, prostorovou strategii a je nesmírně aktivní. Když čtete elektronickou knížku, není z toho ani desetina podnětů, které jsem vám teď popsal. Právě proto ty elektronické knížky, které zásadním způsobem paralyzují především kognitivní a abstraktní myšlení, jsou teď tak velice preferovány a je to tak velice jednoduché. Ale musíte si položit otázku, proč děti těch vyspělých vlastníků IT firem se učí na univerzitě z knih, ne z elektronických knih. Proč se učí psát rukou, ne ťukat do klávesnice? Protože ukazuje se, že celý systém abstraktních funkcí mozku je podstatně složitější, jak jsme si původně mysleli, a není to jenom jemná motorika prstů, ale je to především vytváření abstraktních obrazů fungujících z hlediska předvídání budoucích událostí. A tohleto všechno je schopen váš mozek. Takže asi tolik. Děkuju, pane profesore. Jan Šíma, tady pozdravujem priateľa. Mňa by zaujímal názor pána profesora a na vyznavačov ploché zeme a ktorý názor obhajuje, lebo mnohí známi ľudia obhajujú plochú zem. Ďakujem. No, plochá zem, já bych totožnil s výrazem plochý mozek. Většina lidí má představu, že jim stačí dvourozměrný prostor. Šířka, délka. Bohužel ten svět není dvourozměrný. Není ani třírozměrný. Je n-rozměrný. A z tohoto hlediska ta plochá země je bohužel, řekněme, rezidum jisté selekce informací o stavu vnějšího prostředí, abych to řekl slušně. Z tohoto hlediska tedy vyplývá jedno zásadní. Plocha země je koncept, který byl kdysi před 1000 lety, 2000 lety. Dnes víte, a to dokázal již Magdán, už oboplul planetu, že ta země je ve skutečnosti ne kulatá, ale je to takzvaný bramboroid. Je tedy nepravidelná. A z tohoto hlediska je koule nejobvyklejší fenomén prostorový v univerzu. Jiná věc je, když začnete přemýšlet nad vnitřkem planety. A tam se objevují koncepty, které říkají, že planeta je vnitřku dutá, existuje tam miniaturní slunce, ve vnitřní části povrchu planety existuje samostatný svět, a některé přestupové body, například v Antarktidě, umožňují východní bod z tohoto zvláštního světa. Ale to nechám na úvahu dalším, s tím, že například dnes se začínají objevovat teorie, které říkají, že zemské jádro je přirozený termojaderný reaktor, taky koncepce, které říkají, že Země má dvě jádra. A pak je tady poslední koncepce. Zemské jádro je posunuto, není v těžisku planety, je posunuto o 600 kilometrů a to způsobuje nepravidelnosti na povrchu planety, včetně zemětřesení, aktivace sopečných kruhů a podobně. Čili výběr teorií je hodně široký. Dám ještě jednu další k tomu. Jestliže existuje ringuldit a je to speciální minerál v hloubce 60 až 80 kilometrů, který je schopen vázat vodu, ta voda není v plazmatické podobě, ale v podobě páry. Tak je se to srovná s tvrzením, že každých 100 metrů hloubky pod povrchem se teplota zvyšuje o 1 stupeň a v jádru je teplota přibližně 3600 stupňů.
tak by tam ta voda asi v tom ringuditu nemohla být. Ale nemohl být i taký eruptivní proces, kdy nejdříve ringuldit stahuje vodu z povrchu a pak ji po jistých frekvencích eruptivně uvolňuje na povrch. Což zachytává množství legend jednotlivých civilizací pod názvem Světová podoba. Takže zjišťujeme jednu základní věc. Svět kolem nás i pod našimi nohama je neporovnatelně složitější, nádhernější, ale neznámější. Tak proč si ho chcete okřesat tvrzením, že jste na ploché zemi a když přijdete k okraji, tak přepadnete přes ten okraj, protože někdo tam čmajznul to zábradlí a v jednom známém slovenském filmu se konstatuje, odpálím tenhle ten svět a já je dokonce odpálím i za tím koncem toho světa. A jdeme dál. Světlonož a další tady upozorňují na obrazce Nazca v Peru. A obrazce Nazca, to je náhorní plošina Nazca, která je v Jižní Americe. Ty obrazce představují vyrytí do skálního podloží, které je bílé, takže z vrchu, když se na to díváte, vidíte obrazy různých zvířat, jako pavouk, opice a tak dále. Nikdo neví, proč se to tam udělalo, protože o viditelnost těch obrazců je z minimální výšky několika set metrů až kilometrů. Dneska dokonce si můžete pronajmout letadlo a letáte na tou rovinou Nazca a vidíte všechny ty obrázky. Krásný je ten obrázek pavouka a opice, ty jsou nádherné. No, objevily se teorie, které ještě začal prosazovat Deviken, že to byly naváděcí body pro přistávání mimozemských létajících zařízení a podobně. No, řeknu vám otevřeně, nevíme ani která civilizace to tam vybudovala. A ukazuje se, že samotné civilizace Jižní Ameriky jsou podstatně složitější. Teď nejnovější archeologické objevily v Peru obrovskou soustavu podzemních chodeb, které se protínají a táhnou na desítky kilometrů. Povrch mají hladký, jako kdybyste to vyfrezoval nebo udělal laserem a nikdo neví, proč to udělal, kdo to udělal, jakým způsobem a tak dále. No a samozřejmě existuje množství dalších záhad, jako například postavení pevnostních zdí v pevnosti Sacsahuacán při Kusku, kde ty monolity jsou mnohoramenné monolity a některé váží i 1000 tun. Představte si 1000-tunový kámen, který opracujete na 16 stykovej ploch, takže přesnost je, že tam nestačíte čepel nože. Samozřejmě na tohleto archeologové nenalezli odpověď, prohlásili, že to vybudovali Inkové a tím to skončilo. Ale skutečnost, jak budete otáčet mnoha setunový kámen a vytvářet stykové plochy broušením nebo čímkoliv a tvrzení, že to udělali měděnými kladívky a sekáčky, tak to je z říše snů, tak tohle to skutečně ukazuje, že z hlediska civilizace a minulých civilizací jsme pravděpodobně hodně chabí z hlediska informací. A to nemluvíme o takových informacích, jako je náležiště v Gekli Tepe ve východní Anatolii, které představuje původní Stonehenge. Jsou to obrovské struktury kruhovitě uspořádaných kamenů ve tvaru seker od 7 do 20 tun. A paradox je, že radiokarbonová analýza určila věk 10 600 let. 3000 to fungovalo zřejmě jako náboženské centrum a pak to lidé zahrnuli zeminou, aby to ochránili. Nevíme, kdo to postavil, nevíme, proč to zahrnuli a před čím to chránili. Ale na některých částech planety jsou soustavy podzemních měst, jako kdyby lidé tušili, že přijde katastrofa neumožnící žít po určitou dobu na povrchu planety a schovávali se v podzemních městech a prostorách. Ale tohle to všechno jsou prý hoaxi a tohle to všechno je vysvětlitelné, protože to byly pouze náboženská centra. Až mě někdy napadá, že když to archeologové neumí vysvětlit, tak praví, že to je náboženský předmět po rituálu. Pane profesore, a nestaví se náhodou podzemní města čirou náhodou i dnes a v nedávných časech jako ochrana před jarným konfliktem? Malá otázka. Víte, kolik úrovní má Paříž? Vůbec netuším. 16. A co vám říká Lost City nad Johannesburgem?
podzemní město v kopci, které má 18 podlaží. A co byste řekl na Miláno, které má taktéž podzemní obrovské prostory. A najednou zjistíte, že množství významných metropolí má množství podzemních prostor a nejsou to pouze takzvané staré odtokové kanály nebo katakomby a podobně. Jsou to záměrně budované obrovské podzemní prostory. A ostatně víte, že pražské metro bylo budováno jako největší protiatomový kryt, proto tam má ty speciální železná vrata, která někdo při povodní zapomněl zavřít. No, to je jako další fórek. Otázkou je, zdali pak tento velikánský kryt v pražském metru vůbec funguje. Podle toho, jak to vidím všude jinde po republice, kde se všechny tyhle ty kryty a vůbec sklady civilní obrany a tak všechno zlikvidovalo, tak ani pro Pražáky asi nebudeme mít dobrou zprávu. No, asi ne, i když možná některé části a větvem ještě existující uzavírací systémy, které umožní oddělit tyhle části metra od ostatních částí od povrchu. A skutečně je pravda, že systém propojených krytů civilní obrany za bývalého režimu byl nesmírně dokonalý, včetně zdravotnický center, informační pokrytí a tak dále. A můžu to skutečně potvrdit, protože jsem byl sám členem republikového štábu civilní obrany Československé republiky. Pane profesore, vy jste ale byl nebo nebyl jste komunistou, teda, jako když jste byl takhle vysoko? Ne, vůbec ne. Já jsem měl celý režim problémy, protože jsem měl nehodný původ. Dědeček a babička živnostníci za první republiky a slovenského státu. Máma byla politicky nespolehlivá, nemohla učit na školách ve vnitřní části, pouze na okrajových školách. A sám problém s tím dostat se na vysokou školu a kandidaturu a podobně. A naproti tému v armádě počítač vybrali jako jedno z 8 lidí z civilní obrany Československé socialistické republiky. A nikdy jsem s komunistami neměl společného. Tak děkujeme chytrému počítači. Tady náš divák s nikem Pasivní domy, stah stavby se ptá a posílá příspěvek, díky ti moc. Názor pana profesora na Bitcoin. Lze ho vnímat jako experiment současných elit před zavedením budoucí elektronické měny a zrušení hotovosti? To je pozvánka do velice zajímavé diskuze. Americká vláda podporuje Bitcoin a kryptoměny, protože umožňují identifikovat finanční zdroje, které lidé mají ukryty mezi sebou doma a které jim nebyly dostupné informace. Konec citátu. Druhá věc, když se podíváte na některé studie, které dělal Financial Times kryptoměn, tak se ukazuje, že většina přívrženců kryptoměn funguje jako sekty. Promiňte za ten výraz. A z tohoto hlediska je to spíše Ponziho schéma. Jestliže chcete minout peníze, já vám nebráním, investujte do kryptoměn, ale počítejte s tím, že vysoká míra rizika povede nevyhnutně k tomu, že o ty peníze přijdete. Ale je to vaše rozhodnutí a vaše peníze, takže udělejte si s tím, co chcete. Ostatně bezhotovostní ekonomika. Švédský Riksdag, tedy Švédská národní banka, udělala experiment, ve kterém na 3 roky zrušili hotovost. Pak zjistili, že společnost nemůže fungovat, ale musí mít alespoň 20% finančních operací realizovaných hotovostně. Takže všechny diskuze na to téma, že budete mít bezhotovostní ekonomiku, všechno budete platit kartou a tak dále. Tohle to byla jistá vývojová představa o ovládání společnosti. Ve skutečnosti máte o mnoho jednoduchší, nezničitelný a nezvraditelný systém ovládání společnosti přes ovládání vašich dluhů. Když vlastním vaše dluhy, vlastním vás jako entitu. To je velká pravda, pane profesore. Tady pojďme na další téma. Věrka Hrubá se ptá, pan profesor, čo hovoríte k situaci Litva versus Rusko?
No, já bych to řekl takhle. Tyhle ty tři pobaltské státy, Litva, Lotyšsko a Estonsko, měli původně samostatnost, pak za 40. roce se dostali pod Sovětský svaz, pak po porážce hitlerovské Německa byli vždycky měli svým způsobem výsadní postavení, vznikla tam poměrně rozsáhlá ruská menšina, v těchto těch tří státech existuje více jak 3 miliony Rusů, kteří byli pak po samostatnosti a 91. roce přinuceni popírat své ruské původní jméno a tak dále, používat ruštinu a podobně. A vždycky tam existovala skupina lidí, kteří se původně za Německa připojili k Němcům a fungovali pod diviziemi SS Nordland, Galicien a podobně. Dneska tyhleti lidé získávají velice významné politické postavení, ruší, bourají všechny památníky ruských osvoboditelů a podobně a tváří se jako největší rusofobové. Tak zeptejte, jak dopadla Klaipeda, ten veliký námořní přístav, když Rusové přestali přes tu Klaipedu exportovat vlastní tovary. Jakým způsobem se teď dějí problémy, které se týkají cen potravin, energie, plynu, elektrické energie a podobně, když tam přestali dodávat elektřinu Bělorusové a Rusové. Zeptejte se na sociální bouře, které probíhají v těchto pobaltských zemích, protože ty sociální důsledky strategie vůči Rusku jsou obrovské. No a v konečném důsledku, jestliže vstoupí Litva, Lotyšsko a Estonsko do tvrdého tlaku na Ruskou federaci, pak například posilnění přítomnosti vojenských struktur NATO v rámci těchto zemí, pak můžete očekávat adekvátní odpověď, kdy už jenom vyjádření pana Medvedeva bylo jasné. V tomhletom případě ztratí Baltické moře svůj nejadrový status, budou umístěny speciální síly rychlého nasazení na litevsko-estonsko-lotyšské hranici, včetně hranic s Finskem. A někdo by si měl vzpomenout, že sice ta vojna byla těžká pro Rusy, ta finsko-ruská, ale jakým způsobem skončila po roce 1944 a jakou úlohu sehrál Urho Kekkonen ve vazbě na neutralitu Finska. Ostatně největší prosperita pro Finsko byla právě neutralita, podobně jako pro Rakousko. Jestliže tohleto všechno chtějí zapomenout, no tak to budou mít hodně těžké. A už to mají hodně těžké. No, proč se tolika států nechává takhle zblbnout jako v tom bývalém sovětském... Pozor, zblblí elity, ne řadoví občané. V tom je ten rozdíl. A my dnes stotožňujeme válečné a vojnichtivé projevy moldavské ministerské předsedkyně z názory moldavských obyvatel. Totéž se děje v Pobaltí, totéž se děje jinde. Spíše si položte otázku, jak je možné, že souběžně ve většině zemí v Evropě se dostali k moci elity, které mluví stejným jazykem, nemají vůbec žádný pud seba záchovy a myslí si, že tam budou u moci navždy. No a teď si představte, že byste konspiračně chtěl udělat změnu. Ale tu změnu nechcete udělat vojensky, ale tu změnu uděláte tím, že vytvoříte situaci, ve které vlastní národy vyženou tyhle ty elity. Protože ta sociální, energetická a potravinová situace bude katastrofální. No a vy prostě necháte tomuto vývoji volný průběh, jenom s tím, že dodáte některé faktory vyústící v tyhle ty nepokoje. Nic vám to nepřipomíná? Jo, konspirace, že jo? Konspirace, která se šíleně blíží pravdě?
Pane profesore, tady Jiří Valach upozorňuje, že generické léky nejsou léky nejsou falešné, to jsou ty, kterým vlastně skončila ta doba toho patentu, ne, a pak se můžou vyrábět pozor, volně, já nebo jak mluvím to? O falešných lécích, jako je například falešná Viagra, falešné Jo, některé takhle, jako antibiotika úplně podobně. fest, jako Ne, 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 jo, generika. ne, Tam generika. Generika to je jiná záležitost. Ostatně, pozor. Generika sice mají prošlý patent, můžou být náhradou normálních léků, ale zkusili jste si někdy zjistit, kolik musíte zvýšit spotřebu těch léků oproti originálním lékům? Ha. No, tak se zkuste nad tím zamyslet. To je totiž ten největší fór. Ano, ten generikum je podobný lék, má podobnou účinnou látku, ale v jiné koncentraci, takže vy musíte spotřebovat 3, 4, 5krát více těchto generik, které sami o sobě z hlediska balení jsou podstatně levnější než originální léky, ale v úhrné dávce, abyste vyřešili svůj klinický problém, nakonec vás to vyjde dráž. To nikoho nenapadlo? Mně ne, teda, já se přiznám. No, bez tak se mučení. Podívejte na to, zase to musíte chápat v souvislostech. Pane profesore, teďka čas, no, máme ještě 10 minut, maximálně, jak se cítíte, můžu jít dál, ještě tady toho je jo, ta ještě neuvěřitelné množství. Marek Febr, otázka, co víte o koloidním zlatě, pane profesore, je to pouze hoax, nebo má opravdu příznivý účinek na lidský organismus, teď nevím, jestli se bavíme o zlatě nebo o stříbře, ale ne, to stříbro je koloidní znám. Stříbro, o koloidním zlatě jsem neslyšel, ale koloidní stříbro jsem slyšel a taky jsem viděl, když jeden fanatik popíjel neustále koloidní stříbro a pak zmodřel. Byl kompletně modrej, tak jako ten z X-Menu, ten známý The Beast. No, pak nakonec zemřel na to. Podívejte, vím, že ty názory na koloidní stříbro jsou rozporné. Někomu pomohlo, někomu nepomohlo. Ale opět tam platí ta jedna principiální zásada. Všeho s mírou, otestovat si to a pak nechápat to jako všelék. Na něco to může pomoct a na něco to prostě nepomůže. Bohužel. Ale vždycky platí přiměřeně a opatrně. No a já sám znám fanatiky, kteří doslova holdují koloidnímu stříbru, ale já sám mám zkušenosti negativní s ním. Takže můžete si vybrat. Pane profesore, vy už jste to nakous, ale DJ Gas tady měl právě otázku. Co by měl československý nebo český a slovenský, jak chcete, lid udělat v rámci budoucích několika let? Děkuji. No, první věc, uvědomit si, že dobře již bylo. A nezávisí to pouze na nás, ale bohužel na celkom vývoji vnějšího prostředí. Pak po druhé, zkuste se zamyslet nad tím, co skutečně potřebujete k životu. Skutečně potřebujete. Ne to, co vám vnucují média, reklamy a tak dále. A ta míra skromnosti, ta nám už absolutně chybí. Třetí věc. Proč jsme zapomněli na ty dobré, zlaté rady? Přikrývám se peřinou pouze tou, kterou jí mám dostatečně velkou. Proč si všichni myslí, že musí mít všechno hned, okamžitě a bez problémů? Pak se zadlužíte, pak neumíte splácet dluhy, pak vás ohrozuje jakýkoliv výkyv ekonomiky, ve společnosti a podobně. Ale to klíčové, co bychom měli udělat, je udělat dvě věci. Přemýšlet, když máte čím. No a když přemýšlíte, tak přemýšlíte nad životem, nad volbami, nad tím, co potřebujete, nad tím, co nepotřebujete a tak dále. A pak je tady druhá zásadní věc a to je odpovědnost. Odpovědnost k sobě samému, odpovědnost ke své rodině, ke svým dětem, odpovědnost ke své společnosti. Všichni mluví o právech. O povinnostech nemluví nikdo. Ale přece všechno je založeno na rovnováze práv a povinností, není-liž pravda. Takže máme i povinnosti. Povinnosti k tomu,
Žít zdravě. Máme povinnosti k tomu vést děti k přemýšlení. Máme povinnost k tomu být oporou svým partnerům. Máme povinnost dívat se na svět a přírodu kolem nás. To je přece to základní, co musíme udělat. A když to neuděláme, tak žádná výměna politických elit ani nic jiného nám nepomůže. Pochopte, že i když přijde nová politická strana, prostě ji dostanou tam, kde jsou ostatní strany. To je systém. Ale z tohoto hlediska, jestliže vy jste sami odpovědní k sobě, své rodině, k bližním, k vesnici, městu, kde žijete, tak najednou zjistíte, že věci, které se nedaly udělat, se dají udělat. A ani na ně nepotřebujete peníze. Já vím, že to není lehké. Chce to vlastní změnu myšlení. Ale když se ptáte, co máte udělat, tak jsem vám to řekl. Ostatně můžete použít tu klasickou formuli. Musíte najít společný cíl a sjednotit se v něm. Musíte obnovit důvěru mezi lidmi. A to nejtěžší, musíte se naučit mluvit pravdu a vrátit se k pravdě. A to je nejsložitější. Děkuju. Tak já si myslím teďka... Takže ještě tu poslední. Poslední dáme, počkat. Pane profesore, jak vidíte teď tu nejbližší budoucnost, teda co České republice a Slovensku? Co se má, na co se máme připravit teď potom, řekněme, létě, který proběhne nějak? Ale já se třeba tady taky v souvislosti s tím navnímal, že nějaký problém se Slovnaftem, nebo respektive jak to tam nějak vymňoukli, že se neví, jestli se bude vyrábět, nebo nebude vyrábět do budoucna dostatečné množství paliva. Těch výzev je tady celá řada. A tak na co se máme připravit? Jako, máme si udělat nějaký zásoby, nebo co? To je jednoduché řešení. Dobře, už bylo, bude jenom zle a hůř. To je taková ta optimistická prognóza. Druhá, musíte počítat s tím, že ta vysoká inflace šíleně podraží všechny aspekty našeho života. A jestliže teď jsem viděl materiál, že v Čechách se počítá s tím, že v druhém pololetí bude inflace kolem 15 až 17%, tak si představte, co to udělá s každým aspektem vašeho života. Od toho, jak platíte v MHD lístky, až po potraviny, bydlení a všechno ostatní. Po třetí, uvědomte si, že ten růst cen nebude krátkodobý, že to se vrátí, ty ceny plynu, energie se vrátí o měsíc, o dva měsíce, o půl roku zpátky. To nebude. No a poslední, co zůstává, zkuste přemýšlet nad tím, jak si vytvořit finanční rezervu pro ty zlé příští časy. No a ty zlé příští časy skutečně nastanou a já osobně se obávám velkých sociálních bouří na podzim, až ti lidé zjistí, kolik stojí stráva dětí ve škole, kolik stojí sprosté školné, jakým způsobem musí zaplatit svou cestu do práce, možná nebudou mít na čem jezdit, protože Slovnaft přestane vyrábět benzín a naftu z pragmatického důvodu. Jestliže má zakázáno exportovat své produkty, tak nebude běžet na 30% kapacity a bude ztrátovej. Takže tu fabriku zavře. No a vy se vrátíte ke kolu jako nejoblíbenějšímu dvoukolovému dopravnímu prostředku, což na podzim slunečný vadit nebude. Horší to bude, když začnou plískanice a začne listopad a podobně. Takže co se týká připravit na to, co bude, bude nesmírně obtížné, bude nesmírně sociální pnutí a je klidně možné, že bude docházet taky sociálním excesům a všem možným problémů. Je to vysoká pravděpodobnost kolem 80%. Tak vám teda pěkně děkuju, pane profesore. Z radostí se stalo. Podívejte, to, co je nejdůležitější,
Musíte si zachovat dobrou mysl. Dívat se na to z hlediska nadhledu. A já říkám, dosáhnout nejzložitějšího stavu. Stavu pozorovatele, který se nenechá vtáhnout do těch hloupostí, které vidí kolem sebe. A tohle to bych doporučoval každému. Tak to je moc hezký. Pepo, seš tady? Pojď blíž na mikrofon, blbě tě slyšíme. Já mám obavy, že pan profesor má pravdu. A jedné věci bych s ním možná malilinko jenom nesouhlasil. Budeme-li všichni pozorovateli, tak nám doba může nadělit opravdu otřesné zkušenosti, otřesné zážitky. A protože až se bude všechno tohle bořit a bortit a kácet, tak vystane otázka, kdo převezme iniciativu. Buď to budou síly racionální, zodpovědné, vlastenecké, schopné nabízet východiska opřená o nějaké seriózní poznatky. A nebo to bude parta křiklounů, které možná bude někdo z pozadí tahat za drátky a kteří budou prosazovat násilnické, tak či onak fašizoidní, tak bych, přístupy. A ano, vstoupit do toho střetu je riskantní. Ale pokud se nenajdou síly, které to udělají, tak bohužel je velká pravděpodobnost, že převahy nabíde ta druhá varianta. A já jsem si jist, pane profesore, že vy úplný pozorovatelem nezůstanete, že budeme pokračovat i v těchto našich relacích. Najdeme i jiné způsoby, jak do toho dění vstoupit v zájmu vítězství zdravého rozumu, odpovědnosti a toho všeho, o čem jste dneska znovu hovořil, nad iracionalitou, pázince v podstatě a snahou vyřešit tu velmi prdou křižovatku, bolavou křižovatku v zájmu těch, kdo ji zavinili. To si myslím, že bude v tu chvíli velice, velice nebezpečná varianta. Já vám chci poděkovat za vaše dnešní vyprávění a moc se těším na další spolupráci. Děkuji velice pěkně, já taktéž. A říkám otevřeně jednu věc. Závisí to na každém z nás, protože ty elity, které jste popsal, můžou udělat pouze to, co jim dovolíme. Ano. Čili i ty pozorovatele můžou být pasivní nebo aktivní. Můžou se zapájet nebo nezapájet. Ale stále bude platit jedno, jestliže mlčící většina to nechá plynout, pak se stane variant B, který jste popsal. Ale jestliže budou lidé přemýšlet a budou angažováni, pak bude platit varianta A. Ale zatím podívejte se na klima v české společnosti. Který variant podle vás by teď zvítězil? Nebyl by to náhodou variant B? Teď to vypadá skutečně ve prospěch varianty B. Ale já jsem přesvědčen, že to je mimo jiné, protože tam mlčící většina je stále mlčící, až bude uvedena do chodu. Pak bude velmi záležet na tom, kdo se stane jejím mluvčím, je to tak. Přesně tak, přesně tak. Ale bylo mi potěšením jako vždy, myslím si, že je to dost provokační a inspirativní, doufám, že vás nezavřou, tedy jako rádio v rámci demokracie. A já si vždycky vzpomenu na krásnou scénu s císařův pekař a pekařův císař a se ty tři lumpové vždycky sejdou v zájmu civilizace. A potom se krásně likvidují. Takže pevně věřím, že převládne rozum, zdravý rozum a že to nakonec skončí tím variantem A. A možná ty naše informace i ty naše rozhovory přispějí k tomu, aby těch variant A bylo více. Takže proto děkuji za tu možnost i čest promlouvat lidem. My děkujeme vám a pane profesore, všechny vaše relace budou pečlivě tezaurovány v archivu naší skromné TV Petr Bureš, takže až to rozcestí se bude hrotit víc a víc, my budeme nabízet široké veřejnosti, ať nahlédnou do této studnice moudrosti, protože to na té křižovatce pomůže. Hezký večer, děkuji vám moc. Díky, díky. Hezký večer i vám.
Vážený pane profesore, moc krát vám děkuju za 3 hodiny úžasného času, který jste nám věnoval. Věřím, že nejenom já, ale i víc jak 2500 diváků před malou chviličkou, téměř 9341 diváků, kteří to viděli od začátku. Ne všichni to asi dokoukali až do sem, nevadí. Spousta lidí píše, že si to musí pouštět na díly, protože těch informací je hromada. A víc jak 1200 lajků v tuto chvíli říká, že naše diváctvo, naši diváci, naši posluchači vás prostě milujou. Co já, a já to klidně řeknu a teď jste náš guru. Tak pane profesore, držte se, přeju pevné zdraví, to je základ. Ať vám všechny další zákroky a to, co teda je v plánu, dopadne na jedničku, ať už vás nic netrápí, plno sil, plno energie, a to tady píšou desítky a desítky dalších lidí. Miroslav Neužil tady, ano, Aspen Institute, a ten bychom se měli podívat, já připravím o tom speciální pořad, protože to je opravdu velice zajímavé téma. Časem, takže určitě přátelé, vy, kteří se díváte a jste tu třeba poprvý, podruhý, nebo jste si z nějakého důvodu zapomněli dát odběr, stiskněte odběr, dejte si zvoneček, protože pak se vám budou hlásit další videa dopředu, co připravujeme. Zítra v 7:30 Pepa Skála a to se budou dít věci zase. Tak díky moc, přátelé, děkuju pane profesore, děkuju za všechno. Děkuji. Přeji hezkou večer a hezkou noc. Díky. Díky moc, krásnou dobrou noc. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.